ekonomika, sociální a duchovní vědy. To vše je nutné pochopit, abychom mohli provést trvalou změnu systému. Pořadem provází z plzeňského studia svobodného vysílače CS Pavel Hlávka. Tak já vás vítám po krátké pauze mezi interakcí fakcí, která dnes byla taková trochu emotivně vyhrocená. Ano, zase tam došlo na ty nešťastné volby. Samozřejmě, že to je každýho věc, jak kdo to vidí, podle toho, jaké s tím má zkušenosti a jak si to dokáže všechno zdůvodnit, to své momentální myšlení. Teď tu máme druhý pořad s hnutím Zeitgeist, nebo se zástupce hnutí Zeitgeist, a tam se jedná především o změnu myšlenkového toku a jde o ekonomiku založenou na přírodních zdrojích, takže zcela něco jiného, než je v současné době. Proto se to taky mnohým lidem zdá, takové nemožné, takové utopistické, že by se něco takového mohlo změnit, ostatně stejně jako s těma volbama. A je to jenom vždy o tom, aby byli schopní to lidi připustit, takovou možnost. A trochu logicky si to zdůvodnit. Není to nic těžkého. Chce jenom, aby člověk byl schopný si to připustit. Až pak se to teprve totiž může stát. Pokud to hned zavrhne, bohužel nic se nezmění, nic se nestane. Ano, a nejdřív musí podstatně určitá kritická skupina lidí na to přijít, aby se něco mohlo změnit. Ale to už možná necháme taktéž trochu vysvětlit zase možná z jiného pohledu Petra Taubingera, našeho dnešního hosta. Vidíte ho na obrazovce. Ahoj Petře, já tě moc zdravím, do Brna myslím, že? Ahoj Pavle, ano, do Brna. Tak jo, hezký večer. Petře, my jsme si tak trochu teď před pořadem řekli, že bychom mohli navázat na ten předchozí pořad, který byl tak trochu, jak říkám, emocionálně vyhrocený ohledně těch voleb, protože i v případným novým systému by něco takového mohlo, mělo nebo nemuselo být něco takového, jako jsou volby. Nevěřím, že by to bylo stejné, jako to je teď, co se týče voleb. Pořád bavíme se o volbách. Že by to bylo stejné, jako to je teď, ale že by se to mohlo, nebo že by se to asi zásadně změnilo. A to je možná i odpověď na mnoho, nebo bude odpověď na mnoho takových otázek, jak to teda udělat, když ne pomocí voleb. Jak to změnit, když ne pomocí voleb. Průšvih je v tom, že dnes lidi ani neví, jak by se to mělo změnit. Chtí změnu, ale neví na co. A to je další odpověď, která by tady mohla v budoucím času teď, v těch 2,5 hodinách, už určitě padnout. Takže Petře, čistě konkrétní otázka na úvod. Jak by to bylo s volbama, pokud by vůbec měly nějaký smysl ty volby v takovém, jak bych to řekl, v takovém gardu, jako jsou v současné době, pokud by měly vůbec smysl, jak by to s nima bylo? Takže máš slovo, prosím. Jo, díky, Pavle. Já jsem teda slyšel kousek té debaty z předchozího pořadu a ano. Protože jak si tohle to moc nesleduju, tuhle tu politiku celkově, ale něco jsem jenom zaregistroval, že jsou jakési volby snad do Evropy nebo do Evropského parlamentu, jestli se nepletu. Ano.
Je to tak? Ano. Opravdu, ano. Když tak, jo, protože ano. V tomhle tom opravdu já jsem tuhle tu politickou sféru opustil už dávno. To už přímo předesílá, jaký no, tomu máš vztah teďko, ne, tak povídej. Ne, já jsem upřímný člověk obecně, ano. A myslím si, že je to dobře, protože něco schovávat nemá smysl. Prostě a taky jako bych mohl říct k té své historii, jakým procesem vlastně člověk procházel v životě, protože což je dobrý, kdysi, což je dobrý prostě. Kdysi podnikal a kdysi jsem volil pravici a tak dále, věřil jsem ano, systém. Ano. Ale já už jsem to tady mockrát říkal, jenom se opakuju. Já si myslím, že problém spočívá někde jinde, než si většina lidí vůbec myslí. Nicméně, já bych nikomu ty volby nevymlouval, protože to je prostě podstata toho procesu. Já si myslím, že pokud člověk má pocit, že musí k těm volbám nebo že tomu věří, tak je to opravdu ta víra, kterou nikomu nevymluvíš. To je víra v podstatě spočívá v nedostatku zkušeností a znalostí a informací. Tím nechci nikoho nějak snižovat, to není tím, protože nikdo z nás neví všechno a každý máme velké mezery ve vzdělání a v moudrosti, o tom ani nemluvě. Nicméně v nějaké fázi vývoje každý jsme a podle toho prostě se rozhodujeme. A jako samozřejmě, že ty lidi, co uvažují o volbách a věří tomu, tak potřebují získat tuto zkušenost. Já no to musím ještě upřesnit, já no. To nikomu nevymlouvám. To je právě ne, to, ne, že ne, to oni mi to, tebe, oni mi to okamžitě podsouvají, když řeknu, volby nemají smysl. V tu chvilku si to každý v té hlavě tak převrkne a řekne si, on vyzývá k tomu, aby se nechodilo k volbám. Ne, je to každýho věc, skutečně. Já už jsem na to přišel taky, já jsem taky takovej člověk, který procházel tím procesem a někdy hodně tlačil na pilu, takže vím, jak to je. Když to vidím u jiných lidí, tak vidím v podstatě sám sebe ve své historii. Přesně. Takže mně jsou ty procesy zcela jasné. Jestli mohu tady k tomu zase dodat, protože to je to taky, co vždycky říkám. Jak víte vy, když se mi ptají, že máte pravdu, že vy jste v tom poznání dál. Já říkám, já nevím, jestli jsem dál, ale co vím, je, že to, jak uvažujete teď vy, tak tím už jsem si prošel. Jo, když člověk takhle vidí, tak vidí jakoby zrcadlo své minulosti, což ano, není ano, špatné, ano. Protože zase člověk to uvědomí spoustu dalších věcí. Já jsem si právě při té příležitosti uvědomil v průběhu těch několika posledních let, to není otázka jednoho pořadu, jo, to postupně zraje, že vlastně ta podstata je v tom, že ti lidé na to musí přijít sami a ta svoboda vlastně v tom rozhodování, to je právě ono, že ta vlastní zkušenost je k nezaplacení, ta se nedá nahradit totiž. A kdybych já například někoho přesvědčil o své pravdě takzvané, že, tak to se dá, to není problém. To dělají dneska strany politické dneska, teďko, no, to dělají samozřejmě, strany. Ale dělají to i lidi mezi sebou, takže taky. Dneska není problém většinu lidí prostě přesvědčit, ale otázka je, jak dlouho by to vydrželo, protože to nevychází z nějakého vnitřku toho, té osoby. Já mu můžu zodpovědět otázky, dát mu jakési potvrzení toho, k čemu on sám přišel, ale nemůžu obejít jeho vlastní zkušenost. Takže já můžu mluvit pouze za sebe, jo, teďka. A pokud se v tom někdo uvidí a zhlédne, tak je to fajn, protože to je potom ukázka toho, jak ta společnost je tedy tomu vyspělá, kam směřuje. Takže dívej se, jednoduchý příklad. V 89., když tady byla takzvaná revoluce, vlastně každý z nás ještě tu dobu pamatuje, tak jak jsme mysleli, jak jsme vnímali vlastně tu realitu a když to vezmeme, co bylo teď, co je teď a co bylo tenkrát naše myšlení, tak je to obrovská změna. Nicméně, kdybychom tenkrát věděli to, co teď, tak samozřejmě to jsme vědět nemohli, to znamená, my jsme si museli projít nějakou zkušeností. Ano. Takže je to proces zrání a to, co vlastně na nás tlačí, je samozřejmě fyzikální realita, nikoliv monetární. Samozřejmě, tam si hrajeme své hry a tam ta nás tlačí k tomu, abychom se snažili vydělat ty peníze, abychom zaplatili složenky a podobně. Tohle to je ta virtuální realita, kterou jsme si vytvořili a formulovala se zhruba 10 000 let od neolitické revoluce. Takže žijeme v jednom systému, který má svoji historii, svůj vývoj, tím bychom se měli zabývat, abychom pochopili ty souvislosti, abychom i pochopili, proč, co vlastně dneska děláme, jak stupidně se chováme, všichni stále pod vlivem tohoto systému, který se vlastně uzavřel, zacíklil. Pomocí médií nám dává zpětnou vazbu a vnucuje nám jakési ideje a myšlenky, které jsou úplně odtržené od reality. Ano? To znamená, toto je potřeba studovat, abychom si tenhle ten kontext uvědomili. A potom samozřejmě člověk dojde k zákonitě, k jakémusi závěru na základě studia a na základě vlastních zkušeností, což znamená, že
ty nastudované, dejme tomu, znalosti lidstva, které můžeme dneska čerpat přímo z internetu nebo z jiných zdrojů, tak samozřejmě můžeme okamžitě konfrontovat s naší vlastní praxi. To znamená, já srovnávám to, co načtu, to, co už čím prošli jiní lidé, co vyzkoumali vědci, a to jsou stovky a tisíce lidí, kteří už dávno mluvili o tom, co dneska tady vykládáme, a dáváme to do nového kontextu. To znamená, dáváme to do nějakých souvislostí a snažíme se to přiblížit těm lidem, aby to bylo srozumitelné. To podobně, co dělá škola, univerzita. To znamená, snaží se ty informace předat těm studentům tak, aby byly pochopitelné, srozumitelné, a každý samozřejmě má ten svůj rukopis. Takže čím více lidí tohle to dělá, tím větší šance je, že ta společnost něco pochopí. Takže to vzdělání je velmi, velmi důležité, abychom se mohli jednou vyhnout těm tlakům, těm jako biosociálním tlakům, které jsou tady prostě před náma a které na nás tlačí z té druhé strany. To je ta konfrontace, to je ta zkušenost s tím, co už víme, co zažili předchozí generace, a ta paměť se ukládá do té historie, do toho vzdělávání, do těch poznatků, do těch knih, do toho internetu a tak dál. Takže musíme toto, to je v podstatě neustálá vědecká činnost každého z nás, individuální činnost, kdy vlastně já neustále zkoumám tu realitu kolem sebe a ověřují to ze svou vlastní zkušenosti, a najednou mi to se stává čím dál zřetelnější. A tenhle proces probíhá u každého individuálně. A potom si to ještě vzájemně můžeme konfrontovat a potvrzovat. Ano, protože z hlediska vědy jsou věci velmi jednoduché, protože věci se nebudou hádat nebo chrlit na sebe jeden názor za druhým, ale věci prostě řeknou teorii a tady mají předpoklady, tady mají důkazy a snaží se pochopit tu pravdu, protože vědec nebude trvat na své teorii, pokud ten druhý mu ji vyvrátí a předloží nějaké důkazy a tak dále, ale bude se snažit poučit a bude se snažit, ano, možná máš pravdu třeba, já nevím, jak to je, ale tady prostě já vycházím z tohoto, a ten druhý mu třeba řekne myšlenku, která to buď vyvrátí, anebo prostě, jo, nebo potvrdí. Takže ta věda je o tom, že my se neustále snažíme poznat tu pravdu, a té pravdě se nedostaneme. Musí být oba dva otevření logickým názorům toho. To není, o to logika je nástroj. Já bych trošku tak dobře, ještě upřesnil, protože hodně slyším výrazy logické, je to a tak dále, ale logika je nástroj. Pozor, když vezmeš předpoklady a aplikuješ na to logiku a ty předpoklady se ukážou jako špatné, tak logicky přijdeš ke špatným závěrům. Takže i když použiješ logické myšlení, tak neznamená to, že výsledek je pravdivý. Pozor na to. Logika je nástroj, ale jakou surovinu vezmeme do toho nástroje na zpracování, a to jsou právě ty předpoklady, tak podle toho se dopracujeme buď chybným nebo správným závěrům. Ano? To znamená, my neustále musíme přehodnocovat i ty předpoklady. Jo? Pokud ano. Teď se můžeme klidně opřít do toho našeho skvělého systému tržního kapitalismu a tak dále, který už tady máme, který dneska mu říkáme tržní kapitalismus, ale trh je tady v podstatě od té doby, od neolitické revoluce, co se lidstvo usadilo, to znamená od lovců sběračů, kdy proběhlo usazení se a začal celý ten proces samozřejmě dělby práce, zemědělství, hromadění zásob, ochranářské paradigma, to znamená ochrana těchto zásob, protože vzhledem k demografickému determinismu vlastně je planeta rozdělena na oblasti, kde jsou zdroje rozházené nerovnoměrně, a tím pádem i kultury, které kde žijí na planetě, případně i na různých územích, tak mají, někteří mají lepší přístup k určitým zdrojům, někteří mají horší přístup, někde prostě to problém. A technologie nebyla žádná v té době, no tak samozřejmě logické, že lidé si museli horko, těžko svou tvrdou fyzickou prací tyto zdroje vydobývat, aby si vůbec přežili a uživili se. A populace byla vždycky v takzvané rovnováze, protože proto jsme se nemožili, ale prostě množili jsme se přesně tak, jak jsme se množit měli, co nám dovolovali zdroje. Takže pokud jsme se horko, těžko uživili, a pokud bychom najednou se začali množit význo, tak populace by se velmi rychle zredukovala, poněvadž co se samozřejmě dělo. Říká se tam ta maltuziánská past. My jsme vlastně 10 000 let žili v této pasti a skončilo to teprve až průmyslovou revoluci.
Takže když se podíváme na to, systém máme stále stejný, ale to, co se změnilo, je průmysl. A průmysl vlastně začal, dejme tomu, objev páry, pární ostroje, pak ropa a tak dále, začaly motory, začaly technologie, začalo se vyrábět mnohem pomocí strojů, samozřejmě mechanizace, později v dnešní době automatizace, dneska robotizace, až umělá inteligence, to už teda předbíhám. Ale každopádně ten trend je tady a slávně to říkám takhle, aby ty lidi viděli tu křivku, jo? Protože je potřeba se naučit si systémové myslet. Jo. Systémové myšlení, to už jsme tady taky probírali, to je věčný téma. Lidé myslí většinou nesystémově, to znamená lokálně, mají takzvané lokální myšlení, což je myšlení, kdy vlastně zpracovají pouze momentální informace, které vidí kolem sebe, které jak se říká, mají, nebo jim někdo předloží, ať už jsou to média, prostě zabývají se určitou myšlenkou. Ale je zapomínají na celý kontext věcí, to znamená, i když se třeba něco ve škole naučili, tak už dávno prostě o tom nepřemýšlí a už jim uniká ten kontext, jaké to má souvislosti. Takže co se týče vědy, tak vědecká metoda je zásadně systémová, to znamená, co to je systémové myšlení? Je to o příčině a následku. Každý následek má svoji příčinu. Když tady máme například kriminalitu, a někdo někoho okrade nebo zabije, to je zločin a na to máme zákony, které samozřejmě toho člověka, dejme tomu, potrestají. Problém je, ale že nikdo neskoumá, že ten systém, ve kterém jsme neskoumá příčinu toho chování, proč ten člověk to udělal. Ano? To znamená, my jakoby řešíme důsledky, a já jsem uvedl jediný příklad, ale to se týká prakticky úplně všeho, to nemusí být jenom zločin. To znamená, to jsou tisíce a statisíce a miliony problémů, takzvané symptomy, které vznikají v té společnosti jako důsledek určité příčiny. Jo? A tou příčinou se tento tržní kapitalismus nezabývá se tím, no. To znamená, neřeší to. A to, co vlastně, čeho jsme svědky těch obrovských utrpení ve světě, potom to můžu vyjmenovat, tak to jsou takzvané externality a souvisí s tím samozřejmě ekologický úpadek a biodiverzita a zhoršování podmínek a tak dál životu. To znamená, to jsou takzvané negativní externality, které v podstatě produkuje tržní systém, které jsou výsledkem této produkce. Já se potom ještě můžu vrátit k tomu mechanismu, protože lidé, pokud nepoznají tento mechanismus do určité hroubky, do určitých podrobností, nepochopí, že jakékoliv volby, jo, a tu už se dotýkám těch voleb, té tvoje otázky. Jakékoliv volby v této společnosti, to je vlastně, co to je volební systém, je vlastně nástroj systému, systémový nástroj. Jo? Budeme-li tomu říkat tržní kapitalismus nebo tržní systém, můžeme to nazvat jakkoliv, tak volby, takzvaně demokratické volby, když už to takhle chce někdo nazývat, i když to s demokracií nemá téměř nic společného. Jenom o tom, že se rozhodnu, jestli můžu jít k volbám, nebo chci jít k volbám, nebo nechci jít k volbám, ale to přece není to se svobodou jako takovou nemá nic společného. Takže já můžu jít k volbám, můžu něco zvolit, ale problém je v tom, že já nevolím ty zásadní změny, které by se měly volit. Jo? To znamená, já v tomto systému se pohybuji jakémsi koridoru, kde jsou vymezené hranice a já nemůžu z toho koridoru vybočit. To znamená, já můžu zvolit pouze to, co je mi předloženo, ale nejenom ty politiky, dejme tomu, nebo ty strany. Ten předpis, já jsem si nevymyslel, jak se to má dělat. To znamená, já nemůžu ani změnit ten předpis těch voleb. To znamená, já už tady musím cítit obrovskou omezenost, protože když vím, jak ten systém funguje a vím dneska, co je potřeba udělat, aby se ten systém zásadně změnil, aby to lidstvo bylo opravdu, jak se říká, posunulo se dál k tomu, že nebudeme mít chudobu, nebudeme mít války, jo, budeme každý dělat konečně to, co chceme, protože o tom to celé je. My vlastně máme technologie pro to, aby nás zbavila zaměstnání, ne abychom potom přemýšleli, kde vytvořit jaké pracovní prostředí, protože máme hodně nezaměstnaných a co teďka budeme dělat, kdo ty lidi zaplatí, když nemají práci. Toto je přece uchylný takový. A teď si představ, že nikde na světě není žádná strana, a proto říkám, to není problém České republiky, to je problém celého světa. Nikde na světě není žádná strana, která by měla v programu odstranění pracovních míst.
odstranit pracovní místa, redukovat co nejmenší jenom na ty nejdůležitější. Abychom uvolnili lidi z těchto otrockých zaměstnání, ale to sami aby lidi konečně nechtějí. Mohli dělat, protože máme technologii na to, která uživí celé lidstvo. A ve skutečnosti zhruba 1% lidí živí celé lidstvo. Ty ostatní dělají jenom, že dělají. Petře, to je práce, která nedává smysl? Přece, technický smysl. Dobře si představit, kdyby někdo řekl, my vám seberem pracovní místa. Ne seberem. My odstraníme. To je špatně řečeno. Odstraníme. My nechceme lidem brát práci. Odstraníme. Odstraníme. Ne, neodstraníme. Je to jinak. To, vidíš, a tady záleží na tom, jak se to na řekne. Slovíčku, přesně. To slovíčkaření je obrovský problém. Přesně. A já se snažím přimět lidi, aby přestali myslet v kategoriích, aby se ponořili do toho myšlenkového toku. Proto říkám, zásadní změna myšlenkového toku je o tom, že nejenom, že pochopit, co to jsou kategorie, že my jsme navyklí ze škola, všechno si kategorizovat, a to je v pořádku. Kategorie nám usnadňují vzdělávání, vzdělávací proces, ale nesmíme zapomenout, že to jsou kategorie a že je tam přesah, že nelze říct, že je to, tady je biologie, tady odsud pocud je to biologie a odsud pocud je to fyzika, odsud pocud je to chemie a odsud pocud je to politika. To vůbec není pravda. Ty věci se prolínají, mají přesah a vzájemně jsou propojené a spolu souvisí. Bůh nedělá rozdíly mezi biologií a kvantovou mechanikou nebo něčím jiným. Jo? Když to řeknu takhle natvrdo. Protože příroda tyto rozdíly nezná, ty jsme si vymysleli. Ty hranice jsou uměle vytvořené, pomáhají nám ve zkoumání jednotlivých oborů a v pitvání problému, ale abychom pochopili, jak ty věci ještě fungují, tak potřebujeme je propojit i s těmi ostatními. To znamená, opravdu jsou to systémy uvnitř systému. Minule jsme se tady toho dotkli. Zákon nutné variety, zpětná vazba, princip rekurze, maximální stupeň autonomie a tak dále. To jsou 4 základní body, které se týkají života schopnosti jakéhokoliv systému, ať už přirozeně vytvořeného přírodou, to znamená člověk, jakýkoliv žijí organismus, je autonomní systém, který je životaschopný, pokud je zdravý a pokud fungují všechny zpětné vazby a tak dále. A nebo uměle vytvořeného, člověkem uměle vytvořeného systému, a to se týká jakéhokoliv systému, nejenom robota nebo nějakého mechanismu, který má svoji logiku nebo umělou inteligenci, ale týká se to socioekonomického systému, jako z celé společnosti. To znamená, my v současné době máme politicko-ekonomicko-společenský systém, který naprosto nesplňuje základní zákon, prostě zákon nutné variety. To znamená, on nemůže fungovat. A co potom vytváří ty další zpětné vazby? Jo, já to jenom připomenu z toho minulého pořadu, protože tam jsem se toho dotknul lehce a myslím, že pro spoustu lidí to bude ještě dlouhou dobu nesrozumitelné. Každý tohle to zná, každý normální vysokoškolák, který studuje technické vědy, tyhle ty principy jsou mu dávno jasný, protože ty věci byly objeveny před 100 lety už a nakonec veškeré počítače a veškeré technologie na tom fungují. Každé vaše zařízení, které má člověk doma, například radiopřijímač, televizor a tak dál, má zpětné vazby v sobě, ať už se to týká elektrických zpětných vazeb a tak dále, jak nemohl fungovat, jo, spousta věcí se vytváří na základě tohoto, ale důležité si uvědomit, že celý vesmír, celá společnost je protkána nekonečným množstvím zpětných vazeb. Jo, to je, a to se vzájemně všechno prolíná a ovlivňuje. To znamená, že nelze zkoumat jednotlivé problémy naprosto odděleně od těch ostatních. Protože to je právě to, co tento systém dělá. Vezmu zločince, dám ho do vězení, protože a v životě nepochopím, proč to udělal. Jo, hledám motiv, ale ten motiv je slabý. Ani ten zločinec se nemůže napravit díky tomu samozřejmě. Příčina například celosvětové chudoby. Jo, opět. Jo? Nikdo nad tím nepřemýšlí, protože proto se to ani nedá vyřešit, protože bez toho aniž by to lidé rozebírali. Pár věcí, ale ti bohužel neovlivní politiku, neovlivní veřejné mínění, nedostanou se do médií tak často jako běžné politické zprávy, které tam slyšíme denně. To znamená, to, co skutečně v té společnosti potřebuje nastavit, je, aby se do opravdu těch masových médií dostaly ty relevantní informace. Ne pitomí seriály, ne pitomá politika, když to řeknu takhle natvrdo, protože to, co se tam řeší, je, já nevím už, jak to nazvat. Já na to nemám ošklivé slovo, kterým bych to dokázal pojmenovat, aby to vystihovalo prostě tu podstatu. To je neuvěřitelná žumpa všeho možného, jenom ne toho, co by se mělo řešit. Jo? Ono se to zase technicky za to, ten problém je jednoduchý.
Ale ono, bohužel těmito prostředky to nevyřešíš. Ono zase by se to mohlo vzít právě i z jiného pohledu. Proč jsou vlastně v té televizi a v těch sdělovacích prostředcích jenom ty tlacholové, ty lidi, kteří vlastně nic neřeší? Ano, už i to, mimo těch věců, které by tam měly říkat jasné fakta, měly by tam vést ty rozhovory, ty kolokvia, nebo jak se to říká, ty vědecké... Ani není potřeba... Počkej, já to jenom chci dopovědět. Jasně, promiň. Já to chci jenom dopovědět, jo. Už i na tom by měli ty lidé vidět tady na tom, že ty politici, proč tam jsou? Ano, proč te jsou, jaký je jejich cíl? Oni to vyřešit nemohou, to by mohli pochopit, ale jsou tam pořád. Už to by mělo dát jasně vědět, jasně dát najevo těm lidem, kteří to sledují, že to jsou tlacholové, kteří jsou tam k ničemu a že nic vyřešit nemohou. Jo? Takže toto je důležité. Přesně to je to, jak říkáš. Tady je jenom vždy dobré se kouknout jaksi za oponu toho, co se vlastně děje. Ano? Mm-hmm. Ano. Takže ano. To je ano. To, co se snažím pořád lidem vysvětlit, aby nekoukali na ty důsledky, ale aby se pídili po příčinách vůbec a o smyslu toho, proč se to tak děje. No, ale to nikoho prostě nezajímá nebo nejsou schopni. No, tuhletu úlohu měla kdysi plnit, nebo obecně by měla plnit škola, to znamená vzdělávací systém obecně od základních přes střední až po vysoké školy. Tam je problém v tom, že nevím, já dneska nemám přehled o tom, co se učí na základních nebo středních školách, ale minimálně na základních a středních jakési občanské nauce nebo nějakém takovém podobném předmětu by měly být probírány tyhle ty ekonomické souvislosti, ale bohužel ono se to totiž neprobírá ani na univerzitách a dokonce přímo ekonomických. To, co tady já říkám, jsou věci, které se nenaučíte na univerzitě. To je bohužel tak, že my žijeme v systému, který označuje ekonomikou něco, co ekonomické není. Mm-hmm. To znamená, že například Vysoká škola ekonomická samozřejmě nechci jim nějak křivdit. Pravdu je, že nemám tušení. Vycházím pouze z nějakých náznaků nebo signálů, protože není možné přece, pokud by se tyhle ty témata opravdu dostaly do této diskuze na fakultách, na školách, tak by muselo v té společnosti být něco už vidět. Jo? Protože by se to muselo dostat aspoň k těm lidem, kteří vystudovali tyto školy a začali by to nějakým způsobem například v té politice nebo někde dostávat do nějakého kontextu, ale v politice nezaznívá absolutně ani náznak toho, co je ekonomické. To je ten problém. To znamená, já znovu zopakuju, protože pro mnoha to možná bude nesrozumitelné. Já trošku vycházím z toho, že lidi tento pořad už pár let poslouchají, co tady vysíláme. Takže jakoby nechci pořád omílat ty stejné věci pořád dokola, jak jsme třeba zazněli občas nějakou kritiku, že pořád se opakuju. Ale já jsem řekl, že některé věci prostě opakovat budeme muset pořád, protože ta většina populace to prostě zatím neví. Jo? A mnoho lidí se tyto informace dozvídá teprve poprvé. A přitom ty informace jsou, dejme tomu, některé jsou stovky let staré, to není nic, to není žádný patent nebo nějaká alternativa. Tohle to je jednoznačná věc, které lidstvo musí dospět tak či tak a otázka je spíš kdy, jestli to bude trvat kratší dobu nebo delší dobu, protože my nemáme jinou možnost. Proto hnutí Zeitgeist nenabízí žádnou alternativu. Můžeme se samozřejmě bavit o tom, jak bude probíhat přechodné období, ale ten cíl, ta ekonomika založená na přírodních zákonech a zdrojích, to není alternativní systém mezi jinými, to je jediný možný systém, ke kterému musíme dospět. Protože to jediný respektuje přírodní zákony. Jo, to znamená, to je přesně to, jak je popsán vesmír, jak funguje princip fraktální geometrie, což je systémy uvnitř systému, princip rekurze, princip života schopnosti, zpětné vazby, o čem jsme se trošku zmínili v minulém pořadu. To znamená, jak, podobně jak když se navrhuje letadlo nebo jakékoliv technické zařízení, tak to podléhá přísným fyzikálním zákonům a pravidlům, to nejde, to není o názorech. Ne, žádná, já nevím, letadlo se nedá navrhnout způsobem nějakým třeba levicovým nebo pravicovým způsobem nebo křesťanským způsobem, jo. To je prostě jednoznačně daný pravidly vesmíru, když to řeknu takhle, fyzikálním zákonem. Můžeme se bavit o trošku designu, tam je určitá míra a pravdou je, že ta demokracie je v tom,
že my můžeme, jako i pokud dodržíme fyzikální zákony, tak můžeme mít mnoho variací na stejné téma, ano, ale musíme se pořád držet těch pravidel. To znamená, podobně to platí ve společensko-ekonomickém systému. My se nemůžeme řídit podle názory, politickými názory, že ten má názor na to takový. My musíme vycházet z toho, co víme. No a dneska toho víme poměrně dost. Víme, co způsobuje chudobu, co vede k válkám, co způsobuje kriminalitu, co způsobuje všechno tohleto. Petře, ale znamená... já tě zase, když jsi zmínil ten názor, já tě zase upozorním na to, že to mám od tebe, že názor je nedostatek informací, ale on dneska, když někdo řekne, to je můj názor, tak on je přesvědčený o tom, že má pravdu. No, tak to já taky, to je přirozené a dokonce, a já to chápu, já tomu fandím, každý má právo na svůj názor a to je dobře. Jo, to je dobře, protože jsme lidi a další věc je, že i na tom se učíme. My vlastně, jak bych to řekl, názor, co to je názor, je to zase nějaká kategorie, může být názor teorií například, jo, to je zase jenom věc, jak to člověk definuje, věc definic, například vědec řekne nějaký názor. Ale může to být třeba teorie. Řekne, já vyslovím určitou teorii, protože k ní mám teorii, určité předpoklady. Tak řekne ano, teorii, několik názor. Ale má na to nějaký předpoklady k tomu, že já to může jenom vysvětluju. Já vycházím ze slovního základu. Názor, nazírat na věc. Jo? Čili z toho vycházím já. Názor je podle mě prostředek pouze jenom k tomu, jak získat nějaký poznatek. Názor, v podstatě já to beru tak, že názor je věc určitě minimálně toho lokálního myšlení a možná někde maximálně, protože tam to končí. Pokud vezmu lokální, a to je to rozdíl mezi systémovým myšlením a lokálním myšlením, jo? Když vezmu jenom lokální myšlení, tak téměř vždycky se netrefím, protože vždycky budu vedle. Jo, ano, to je otázka, to je například i co se týče intuice, lidé hodně tohle to slovo používají, protože do toho slova snad, já nevím, co si každý, to je velmi nekonkrétní slovo, že mě něco teďka napadne, mám nějaký pocit, že tohle to musím, že tak to řeknu a řeknu tomu intuice, jo. Ale co se v mozku přesně odehrálo, jaké tam proběhly procesy, z jakých předpokladů ten mozek vycházel, to jde přes podvědomí a tam ani vůbec nejsem schopen vlastně v tu chvíli je to rozlišit, jestli to, co jsem vyplodil, je správně nebo špatně. Jo? Problém je v tom, že ta vědecká metoda tohle to dokáže dotáhnout dál. Může to zkoumat, můžeme o tom přemýšlet, můžeme se o tom bavit, můžeme vzít historické zkušenosti a fakta, která se staly a na kterých se dá stavět a potom si to můžu buď potvrdit nebo vyvrátit. Jo? Ale pokud vezmu lokální myšlení a přestanu se zabývat příčiny a následky a přestanu vnímat prostě ty souvislosti, tak samozřejmě téměř nikdy se netrefím, protože pravděpodobně, že bych se trefil v tom nekonečném množství možností, které mi vesmír poskytuje, prakticky nulová. Takže já třeba považuji, když je něco opravdu jenom názorem, tak je to výplod lokálního myšlení a prakticky mohu s téměř jistotou říct, že je to úplně vedle. Jo? To znamená, že pokud už někdo má něco víc než názor, to znamená, někdo chce předložit něco, nějakou teorii například, která už je podložena něčím a záleží, do jaké hloubky ještě ten člověk půjde s těmi podklady. To znamená, jde o to, jak kdo hluboko kope. To znamená, jak hluboko studujeme ty předpoklady a jak jsme schopni klást sami sobě otázky a rozporovat i samotné předpoklady, na základě kterých potom já stavím tu logiku nebo pomocí logiky vyplodím nějaký výsledek. Jo? Takže většina lidí, bohužel nebo bohu dík, je to jedno teďka, prostě většina lidí uvažuje lokálně a plodí názory a dneska to vidíme, je to plný internet a plný chaty. A je to festival ztraceného času, já tomu říkám, protože to nikam nevede. Jo? Ale zase to vede přece jenom k něčemu. Vede to alespoň k jakési kvazi společenské diskuzi, která doufám, že jednoho dne přeroste v něco inteligentnějšího, protože tohle to se samozřejmě promítá potom všude do společnosti, protože my máme přesně to, co si zasloužíme vždycky. Jo? My máme spravedlivý systém teďka, jo? Máme přesně to, jak jsme nastaveni mentálně, tak to máme. Pokud budeme věřit politice, ještě do té doby bude v politika fungovat. Jakmile je na nás začnou tlačit jako biosociální tlaky ve větší míře, začneme mít menší důvěru v politiku a začneme se orientovat samozřejmě jinak, tak už to někteří lidé dneska dělají, ale myslím to teďka ve větší množství. A jakmile dozraje čas a ta situace opravdu bude tak vážná,
Teď je otázka jak, protože k nepokojům bude docházet, jak je vidět, dochází k válkám. Vidíme, co se děje na demonstraci, když teďka byla 1. máje, takže prostě v podstatě je tady jakási restriktivní policejní složka nebo síla, nebo státní síla, systémová síla, která se snaží zabránit destabilizaci, a na druhé straně nespokojení občané, který prostě bohužel to nemají hlavně ještě úplně ujasněné, protože oni cítí nespokojenost, ví přesně, co se jim nelíbí, poukazují přesně na konkrétní problémy, které prostě se kterými nesouhlasí, které jsou špatně a mělo by se to změnit. To je všechno v pořádku, to je pochopitelné, ale problém je, že oni poukazují na symptomy. Oni nemyslí systémově. Oni by měli poukazovat, a to potom je otázka toho inteligentního aktivismu. Inteligentní aktivismus je o tom, že přesměruje společenské zaměření, no přesměrová společenské zaměření na příčiny problému. A ve své podstatě je to velmi efektivní, protože pokud zjistí, lidé postupně zjistí, já už to dneska vím, ale čím dál více lidí postupně zjišťuje, že my nemusíme věnovat svoji drahocenou energii milionu problémů, které je potřeba v té společnosti vyřešit. Ale stačí se zaměřit na jeden jediný. A to je úplně jiná písnička, protože najednou zjistíte, že máte plno síly, stačí vyřešit jeden problém a všechno ostatní se vyřeší jako důsledek. To je to, co já pořád říkám. Protože ta příčina problému ve světě, a zase doporučuji lidem, aby se nesoustředili jen na Českou republiku, protože Česká republika není žádnou výjimkou. Když se podíváte na Spojené státy americké, jak tam probíhají volby, jak je to tam prostě, to je ještě větší bažina než tady u nás. To znamená, my jsme jakási zemička malinká ve středu Evropy, která se teprve rozvíjí do toho kapitalismu, která v 89. k tomu přičichla. Všichni byli v euforii a po 30 letech najednou zjišťuje, že ono to není úplně procházka růžovým sadem, ale 30 let volí úplně pořád dokola a dělá ty samé chyby, to, co dělají Američané v Americe, to, co dělají lidi v Německu, v Itálii, ve Španělsku a kdekoliv. Je to všude stejný. Liší se to pouze kulturou, ale ta základní kostra té kultury je všude stejná. To znamená, mluvíme o kultuře tržního systému. To znamená, co tady všechno máme. To, co tady máme v České republice, je všude ve světě už dávno. Jo? Ty problémy, stačí se podívat, jak nefungují volby v Americe, jak nefungují volby kdekoliv. A myslíte si, že nějaké České republice budou volby fungovat, když to nefunguje nikde pořádně a ty systémy kolabují a neustále zažívají krize, neustále prostě lidé chudnou čím dál víc. Já ti můžu říct jenom pár čísel. Já zase vstoupím, no. Budou fungovat. Já si myslím, že to je zase nepřesné slovo, protože oni fungují. Oni fungují. Myslím to tak, ve prospěch lidstva. Když mluvím o fungování, nefungování, samozřejmě můžeme slovíčkařit, ale asi myslím, že lidi rozumí. No, protože lidi potom řeknou, že fungují přece, že normálně jedou, normálně fungují, ale to je myslím špatný výraz. Možná bych připomněl pro ty, co nás poslouchají poprvé, nebo si to chtějí zopakovat, ten základní problém, který by asi každý z nás měl být na mysli, jo, cyklická spotřeba, neboli konzumerismus, to znamená spotřeba je základem současného socioekonomického systému a bez této spotřeby by systém skolaboval, nefungoval. Problém se spotřebou je, že musí být čím dál vyšší, aby nějakým způsobem v určité míře rostlo HDP, aby se kompenzovala inflace a podobně, aby fungoval dluhový systém. To znamená, je to celé propojené a jedno bez druhého nefunguje. Nemůže fungovat. Vyvíjeli se to dlouhou dobu, jo, 10 000 let, dejme tomu, ale v poslední době, po té revoluci, to vzalo velký obrat. Dostali jsme se do fáze financializace v podstatě celosvětového trhu, globalizace a podobně. To znamená, že tato tendence tady byla vždycky. Protože od okamžiku usazení se, to znamená od lovců sběračů až po usazení se, to znamená po tu neolitickou revoluci, od té doby vlastně nastartoval tento proces, který musel zákonně dospět do této fáze, ve které jsme dnes. Nešlo se tomu vyhnout, to znamená, nebudeme tady řešit věci, co jsme udělali špatně, čemu se dalo zabránit, nedalo se tomu zabránit. Je potřeba si toto uvědomit, že tohleto je kauzalita, tohleto má svoje důvody, tento mechanismus musel nastat. Jo, takže nic jsme neudělali špatně.
Stejně ano, tak nepůjdu souhlasím. Nikomu vymlouvat, když má zájem chodit k volbám, aby k těm volbám nechodil. To je taky v pořádku. Ajde, ano, problém ajde. Je, že tím se vlastně lidstvo probouzí, tím se dostáváme do jakéhosi jiného stavu mysli, to znamená, my se vzděláváme, my se učíme, i když na můj vkus někdy pomalu a někdy si opravdu připadám jak idiot, jo. Nevím, jestli jsem tady na té planetě správně, ale prostě čím víc toho totiž člověk ví, tak tím víc si uvědomuje, proč jsme se to neučili už na školách, jo? Protože proč já jsem neabsolvoval školu, kde by mě... Já si pamatuju, je pravdou, že nějaká zmínka tady byla už tenkrát o takzvaném neudržitelném růstu, nebo udržitelný, neudržitelný růst v té době, dokonce si pamatuje to, kolik je to let zpátky, když jsem chodil na základku, už no hodně, aspoň 40 let, ne? No, v té době padla nějaká zmínka o neudržitelném růstu a že pamatuji si, jak tenkrát někdo poznamenal z učitelů, že no, že nevíme, jak to bude dál, ale že vlastně ta ekonomika, a to bylo za socialismu, upozorňuju. To znamená, chtěl bych taky apelovat na jednu věc, na zdravý lidský rozum, aby lidé nedělali rozdíl mezi kapitalismem a socialismem, ten základní technický, protože my pořád žijeme v jednom systému. To jsou kosmetické věci. My pořád žijeme ve stejným principu. Máme tady peníze, máme tady trh, ať už liší se to pouze více nebo méně zásah státu, jo? Protože ta neoliberální politika je o tom, že trh by měl být svobodný a volný bez zásahu státu v ideálním případě, ale jak jsme minule už mnohokrát říkali v přednáškách, dávno bylo prokázáno, že trh sám o sobě nemůže najít vlastně rovnováhu. A minule jsem to vysvětloval, proč už i vědecky trošku z hlediska kybernetiky, z hlediska té minimální rozmanitosti, co je potřeba. To znamená, že tyhle ty zákony byly objeveny a kromě toho 100 let se ekonomové pokoušeli jakoby najít v tom systému nebo prokázat, že tento systém, tržní systém, to začalo někdy ke konci 19. století, mám pocit, když se snažili a po 100 letech konstatovali, že to není možné. Že systém sám o sobě se nemůže řídit jenom formou nabídky poptávky, takzvanou neviditelnou rukou trhu Adama Smise, že vlastně to pochází od Adama Smise, který vlastně razil neviditelnou ruku trhu. Takže tento systém nemůže sám o sobě najít rovnováhu, takže vždycky je potřeba více nebo méně nějaký zásah ze strany státu. A teď je otázka, že se bavíme jenom o kolik, že jsou lidé, kteří prosazují neustále slepě, nechme to na trhu, nedělejme zásahy, trh si prostě najde rovnováhu. To by samozřejmě dneska víme, že kdyby trh zůstal na pospas osudu, tak už dávno kapitalismus neexistuje, protože by požral sám sebe. Ale ty zásahy jsou potřeba, provádí se ve formě zákonů a různých regulací i sociálních programů a další věci, ale bohužel momentálně žijeme v kapitalistické společnosti, takže ta celá kapitalistická společnost jako taková, tady je dominantní trh jako takový. To znamená, že i když jsou tady zásahy státu, tak nejsou v dostatečné míře, aby to vykompenzovalo chudobu. Takže celý ten mechanismus toho trhu vede k tomu, že samozřejmě si devastujeme přírodu. No proč? Protože trh je o prodeji a o nákupu. To znamená, že trh nerozlišuje, který výrobek je, dejme tomu, šetrný k životu, který by se měl vyrábět a který se vyrábět nesmí. Trh je prostě o tom, pokud vezmeme svobodu, tak já budu vyrábět přesně to, na čem vydělám a budou to levné věci a které se nejlépe budou velice rychle kazit, abych toho vyráběl víc, aby to lidé ode mě neustále kupovali a měl zajištěný neustálý příjem. To znamená, to není ekonomické. Přesto tomu říkáme ekonomika trhu. Jo, to znamená, že zase, když se vrátím k základu, existují dvě ekonomiky. Ta skutečná, ta pravá, ta přírodní, která je řízená skutečně heslem hospodařit. To znamená, co nejmenší spotřeba, jenom to, co potřebuji, ne za každou cenu, ale když mám uspokojené své potřeby, tak nepotřebuji, aby mě někdo nutil znovu nakupovat, když mě ty výrobky slouží, pokud je sám o sobě nebudu chtít vyměnit nebo koupit. Sám ze své vlastní vůle, nikoliv proto, že to vidím v reklamě a která mě nutí z hlediska společenské konverzace, abych se přizpůsobil svému okolí. Jo? Já už teda ne, protože já jsem takový rebel, ale většina lidí bohužel tuhleto odolnost a imunitu nemá. A kdysi jsem ji taky neměl. To se dá získat, dá se to naučit, není problém. Někdy je potřeba k tomu určitý tlaky, samozřejmě, jak se říká, ty životní zkušenosti a ty tlaky, protože bez toho asi nelze nic, nelze se to jenom naučit někde nebo od někoho to chytnout jako názor. Ale je potřeba jaksi určitou procesu a konfrontovat to potom, ano, je to tak, prostě je to velmi jednoduché.
Člověk se může stát imunní, ale většina lidí to nedokáže. Sama od sebe musí něco přijít. Jo? Takže máme tady systém marketingový, který na nás tlačí a díky k tomu taky funguje kapitalismus, protože kdybychom například dali do zákonu, a to by bylo třeba další bod, kdy já bych šel k volbám. Protože to je velmi důležitý bod, kdybych mohl rozhodnout o tom, o absolutním zákazu reklamy kdekoliv. V televizi, v rozhlase, na internetu. Jednak nejenom, že mě to otravuje, že je to velmi obtěžující, je to dokonce nemorální a neetické z hlediska toho, jak já dneska vidím morálku a etiku. Protože to podporuje takzvané strukturální celosvětové násilí. A kvůli tomu umírají miliony a miliony lidí ročně. Jo? Opět, jsou na to důkazy. Nelze to všechno říct v jednom pořadu, samozřejmě. Budeme to probírat určitě mnohokrát. Protože je to pořád o těch samých tématech. Takže to je to, kdyby volby, takové ty oficiální volby, ty politické, jak si by mohly dávat jakýsi smysl, pokud já bych mohl rozhodnout o tom, zda nechat reklamu nebo ji zakázat. To znamená, toto je první věc. Další věc, já bych rád rozhodl o tom, jestli mít tady například, ale to už je trošku extrém, to se možná zasměješ, Pavle. Kdybych já mohl jít kdybych já šel k volbám a mohl bych rozhodnout, jestli mít banky nebo nemít banky. A řekneš banky ano, v současné době. No, ale proč je to extrém? Samozřejmě, že to je naprostá kravina, co jsem teď řekl, protože bankovní systém je ta nejmocnější politická síla ano. Na světě, proti které nikdo nemůže vystoupit, která nás zastřešuje a která se nedá dokonce odstranit, eliminovat a dokonce bych ji dokonce ani za těchto podmínek by eliminovat nechtěl. Ano, souhlasím s tebou. Ona souhlasím. Stabilizuje systém, alespoň v tom stavu, v jakém je, protože do té doby, než lidstvo v té kritické mase pochopí, co je potřeba udělat a jaký systém chce, napřed musí být to vzdělání, rozumíš? Já teďka ano, narážím. Ano, já souhlasím s tebou naprosto. Lidstvo musí dospět do fáze, že ví, o čem já tady teď mluvím. Že si uvědomuje příčina a následek. Uvědomuje si synergii, uvědomuje si systémový myšlení. Dospělo prostě do fáze systémového myšlení. Máme vzdělávací systém, který nás zásobuje, máme, dejme tomu, schválený zákon o České televizi, která vysílá jenom ty vzdělávací a relevantní pořady a za rok, za dva, za pět let bychom mohli mít, dejme tomu, připravenou populaci k tomu, aby mohla jít k volbám. A současně samozřejmě rozhodla o systému, jaký tady mít. Ale samozřejmě tohleto je věc, o které se nerozhodne současná politická scéna, nebo jak bych to řekl, v současném systému nebude, tak jak je řízen z hora dolů, nebude vůle k tomu, aby tahle ta situace nastala. To znamená, že jediná možnost, tak jak se na to dívá hnutí a současně já, je toho, že jediná možnost je opět, že ta iniciativa vyjde z kritické masy lidí, obyčejných normálních lidí, kteří dospějí vlastní zkušeností a vzděláváním k poznání, co je potřeba udělat. Ne, že budou přesvědčeni politicky, ale že s tím, že to přijde zevnitř, že to bude něco, s čím prostě se člověk stotožní a vyjde to samozřejmě přirozeně. Kromě toho je to podpořeno dalšími věcmi, technologií a podobně, ztrátou pracovních míst, zvyšují více ekobiosociální tlaky, nezaměstnanosti, dalšími a dalšími problémy, to znamená zločinnosti, válkami, protesty. Jakýkoliv aktivismus je dobrý, já říkám. A postupně by se ten aktivismus podle mě měl směřovat do té inteligentnější části, jo? Do toho systému myšlení, protože současný aktivismus je vlastně roztříštěný a dalo by se říct, že ty skupiny opravdu jenom se snaží řešit symptomy, ale na to nemají šanci. A nebo jsou to organizace, které za to ještě berou nějaké peníze, tak to berou jako výdělky. Nevím, protože dneska je boj o práci a každá koruna je dobrá, to znamená, není problém, aby člověk podlehl čemukoliv, kdo mu tam zaplatí jakoukoliv částku, to znamená, každý je, nebo většina lidí je v podstatě skorumpovatelný svým způsobem, protože peníze je to o tom, jak přežít a pokud mám nastaveny zákony tak, že já nemám, planeta je mimochodem rozparcelovaná, takže všechno něčemu někomu patří, ale pokud většina lidí nic nemá v uvozovkách, neříkám, že má dům, ale nemá například pozemek, kde si může pěstovat zeleninu nebo kde by, a dokonce ne každý by chtěl se starat o pole, v dnešní době to ani není nutné. Jde o to, že pokud já nemám půdu,
která by mě živila, protože mi nepatří a nemám ani peníze na to, abych si takovou půdu koupil, tak musím mi stát zajistit kompenzaci. Protože tržní systém dělá jednoduchou věc. On řekne, no tak si najdi práci. Jo? Jenomže. To je ta stupidita a ten rozpor kapitalismu, protože v technologie produkují další technologie, lidé mají schopnosti vyvíjet ty technologie a ta technologie je o tom, aby nahradila člověka v práci, takže vlastně já zlikviduju během 20 let, 20, 30 let 40% pracovních míst, 50% a půlka populace bude nezaměstnaná. No, ale mezi tím se vytváří nová pracovní místa, protože vznikají nové příležitosti právě díky té technologii, ovšem problém je v tom, že ta pracovní místa nevznikají dostatečně rychle, než se... A nebo že jsou zbyteční, no, že jsou to zbyteční. Ano, takže já vlastně, aniž bych přemýšlel a záměr společnosti by měl být přesně o tom, že se zaměřím tak, jak ten vědec, jak ten technik, když já budu vyvíjet nějaký přístroj, tak mám záměr. Vím, mám představu, co po něm chci, jak to má fungovat a snažím se mám dostatečné vzdělání a znalosti a studiu, takže se snažím pochopit i principy a použít nějaké součástky, které už lidstvo vytvořilo, abych ten přístroj zkonstruoval na základě znalostí a již stávajících technologií jsem schopen zkonstruovat jakýkoliv nový přístroj a přispět lidstvu k tomu, abych mu ulevil z toho otroctví. Ano, to znamená, tohleto je princip, jak bychom se měli dívat na sociální systém úplně stejně jako na obyčejný stroj nebo na něco, co tvoříme. To znamená, že pokud my pochopíme, jak funguje ten zastaralý mechanismus a že nefunguje moc dobře pro lidi, tak není přece problém při dnešních znalostech, a dneska už to mnoho lidí ví, ale proč se tito lidi nedostanou ke slovu v masmédiích? Proč? No, protože například jeden z důvodů je, že tady máme evropské hodnoty, které se musí zachovat a máme diktaturu z Bruselu, která nám říká, co má být v médiích a co v médiích být nemá. To je jedna z možností. Proč třeba v Americe se do těch masmédií, když si někdy pustíte ty zprávy nebo takové ty záznamy na tom YouTube občas, takové ty šílenosti, no to je neuvěřitelná věc, jak oni tam hrají to divadlo na Sky, různé ty společnosti, a teďka nechci nějak jmenovat, jak ti redaktoři, jo, prostě dávají do toho ty emoce, jak obhajují ten systém, nebo někteří, rozumíš, nemyslím teďka tu alternativu, ta zase do toho pěkně kope z druhé strany, ale jak ti vlastníci, kteří vlastní ti média, ano, tak přece, když budu korporátní magnát a budu vlastní, koupím si jakékoliv médium, budu ho vlastní, protože z toho ještě získám další peníze, a navíc to podporuje vlastně kampaň, že jo? To znamená, můžu ty média použít jako nástroj, nebo zbraň, nebo nástroj ve svůj prospěch. Protože když jsem bohatý, tak nikdy nemůžu mít přece dost. To je potom už neuróza. Jo, a to mnoho chudých lidí vůbec nechápe, prostě jak myslí lidi, co mají více a více. Existují samozřejmě výjimky, nechci je házet do všechny do jednoho pytle, ale obecně to tak funguje, protože Mnoho podnikatelů a lidí, a co se dostanou na vysoké pozice, a nezáleží na tom, jestli jsou to technologické pozice, to může to být relativně inteligentní člověk, ale jinak úplně demen svým způsobem, co se týče moudrosti, protože on může být dokonce nadaný, může mít talent, může být geniální, ale nedokáže prostě tyhle ty věci dát mnohdy do souvislosti, takže vynikne třeba v jednom oboru, ale v ostatních věcech může být úplně mimo. A navíc je tam obrovská, jak bych to řekl, je tam obrovská podpora toho, že když něco vybuduješ a živí tě to, tak od těchto lidí nečekej, že by se toho vzdali. Jo, že by najednou začali prosazovat ekonomiku například daru nebo se prostě dobrovolně vzdali majetku ve prospěch chudých a tak dál. Petře, ale mělo by to význam se vzdávat ve prospěch někoho, když ten člověk by to stejně neuměl použít na to, aby dál už fungoval sám pro sebe dobře. Takhle. Je ta jedna věc, jo. Já ti řeknu jenom pár
pár čísel, jak je současný měnový systém, samozřejmě distribuční systém, jak už jsme říkali, měnová nebo finanční správa nebo peněžní správa zdrojů versus inteligentní správa zdrojů, což propaguje hnutí Zeitgeist, to znamená, máme informační technologie, která by dokázala právě splnit základní přírodní zákon, Ashbyho zákon, právě ten zákon minimální nebo potřebné rozmanitosti systému regulační, a to znamená systém zpětných vazeb a podobně. Tady máme problém, že ten systém se musel stát neefektivním finanční a v současné době, a je to poslední údaje, tady mám v roku 2015, prakticky ta ztráta toho finančního přerozdělování, ve kterém teďka jsme, a že neustále ten systém ztrácí schopnost přerozdělovat spravedlivě i ty peníze ve světě, tak díky tomu, a to víme, že ty výzkumy už byly v roce 1976 vlastně zveřejněny, že, a to je údaj z toho roku, teda 18 milionů lidí zabije tento systém a zemře na základě takzvaného strukturálního násilí, jo? Což samozřejmě, když srovnáme například s genocidou za války, s Hitlerovou genocidou, kdy horní odhad byl nějakých 18 milionů lidí, to je maximum, jinak běžné střízlivé odhady jsou údajně kolem 6-10 milionů zhruba, ale, a to nemyslím válečný oběti, myslím ta genocida, koncentrační tábory, perzekuce Hitlerova a tak dále, po dobu těch 6 let, dejme tomu, té války. Takže tam to bylo to opravdu, když to přeženeme, tak opravdu ten horní odhad je 18 milionů lidí, když to tady ten systém právě v podstatě to zvládá dneska už za méně než rok. Jo. Tento systém, a je to takzvaná skrytá genocida, která vlastně probíhá na základě toho, jak vlastně tento systém působí na lidi, na to, jak se zhoršuje veřejné zdraví a jak lidi zbytečně umírají. Abych to ještě vysvětlil, strukturální násilí je násilí, které je nepřímé a týká se takzvaného násilí, kterému se dá technicky předejít, ale kterému se nelze předejít kvůli tomu, že máme tento systém, ve kterém žijeme. Jo? To znamená, že fyzické násilí, přímé násilí je o tom, když někdo někoho například zabije nebo napadne, ano, to je to, za co je potom odsouzený a na co jsou zákony. Ale na strukturální násilí zákony nejsou ani nemohou být, protože by to bylo proti podstatě tohoto systému. Ano? Takže tyhle ty výzkumy, to jsou fakta, nejsou to názory, upozorňuji. Jo, to potvrzuje mnoho dalších institucí a tak dále. A co bych chtěla říct, tak v důsledku tohoto nerovnoměrného rozdělování peněz a tak dále, jo, to potom spolu s tím souvisí. Takže bylo zveřejněno, že nějakých v roce 2015 bylo na celém světě přibližně 1800 miliardářů. Jo, 1800 miliardářů v dolarech teda. A dohromady měli 7 bilionů dolarů, což je 7000 miliard dolarů. Takže 7000 miliard dolarů, aby se to lépe představilo, protože dneska většina lidí neví ani, co to je bilion. Takže 7 bilionů dolarů mělo těchto 1800 miliardářů. No a organizace OSN, a toto jsou zase sice systémové zdroje, ale přesto to museli přiznat, že organizace OSN pro výživu a zemědělství vypočítala, že je potřeba zhruba 30 miliard dolarů ročně, každoročně 30 miliard dolarů k vyřešení hladu na celém světě. Jo, jo, přitom tito miliardáři by mohli poskytnout tuto přímou pomoc po dobu 200 let, každý rok. Každý rok by dali 30 miliard, 200 let by mohli poskytovat teoreticky, toto je čistě teorie, jo? Ano. Tuhle tu pomoc, a ještě jim by zbylo v průměru 550 milionů dolarů. Myslíš, že by se ty lidi najedli těch dolarů? Nezlob se na mě, ale tohle to je opravdu kritická neuroza toho systému, protože musíš si uvědomit jednu věc. Žádný člověk na světě nepotřebuje 500 milionů dolarů v takové míře, jo? K čemu by mu to bylo svým způsobem? Ale toto je jiné téma, nechci se zase pouštět do rozboru. Takže buď tohleto, buď že by to vyřešilo těchto pár miliardářů, není problém, a to by bylo formou například, že by podporovali, to by nebyla, že přímá pomoc, že by tady máte peníze a kupte si za to něco. Ne, to by bylo právě vlastně umožněno na rozvoj toho hospodářství té které země, rozumíš? To znamená, že ta skutečná hodnota nebo skutečná částka, kterou by tito miliardáři museli nebo mohli poskytnout světu,
na vyřešení chudoby není těch 30 miliard, ale mnohem menší, protože v okamžiku, kdy se vlastně rozjede infrastruktura a začne fungovat místní ekonomika, tak se to všechno začíná být soběstačné, rozumíš? To znamená, že najednou ani nebude potřeba tolik peněz, ale problém je, že ten systém to prostě nemá to v povaze tohleto udělat to gesto, jo? Protože by zase byly jiné ztráty. To zase souvisí s tržní efektivitou versus technická efektivita. To je zase jiný téma, které můžeme rozebrat zvlášť. Jo? Takže, už jsme řekli, ano, zbylo by jim tolik. A nebo, ještě je tady jedna alternativa. By stačil pouhý zlomek vojenských výdajů. Pouhý nepatrný zlomek amerických každoročních výdajů by stačil, aby vyřešil chudobu. Jenom amerických, jenom amerických. Protože v Americe je roční výdaj zhruba 800 miliard dolarů ročně, jo, zhruba. To je třikrát víc než na zbytku světa. On to jakoby navyšuje každoročně, ale teď si představ, že my nemáme, svět nemá pro Boha, svět nemá technické problémy, jo, respektive, abych to řekl takhle, technicky jsme schopni vyřešit jakýkoliv problém a z hlediska z technického pohledu svět může být, dejme tomu, v relativně velmi dokonalém stavu během velmi krátké doby, pokud by se o tom lidstvo rozhodlo. Ale problém je v tom, že žijeme v náboženství, žijeme ve víře, žijeme v iluzi, žijeme v tom, co nás naučil systém a věříme tomu. Problém je, že jsme ztratili schopnost kritického myšlení. A teď se můžeme vrátit tím volbám, což je zase taková víra, že něco tím změníme. Víš, je to co, tak, Petře? Znovu, já to, co tady říkám, mnoho lidí chápe, jo, ale... A proto to taky vysíláme, protože je potřeba to dostat tak, jak média do nás chrlí furt ty nesmysly. Tak je potřeba více takovýchto vysílačů, více takovýchto pořadů, abychom mohli vyrovnat balanc, protože my opravdu, hnutí Zeitgeist není o nějaké ideologii nebo o tom, že tady, že o nějaké politice, že se snažíme přesvědčit lidi, zvolte nás, my vám to vyřešíme, tak to vůbec není. To znamená, že já se nikdy nebudu chovat tak, protože nekandiduju a nejsem politik, abych získával voliče, nebudu nikomu mazat med prostě kolem huby. Tak volbám chodíš a volíš někoho? Ne, nevolím. Ale k těm, myslím, já volím denně, ale nevolím u tradičních. Ano, teď se bavíme o těch volbách. Protože já jsem si ten hlas nechal pro sebe. Jo? To, ano, co bych hodil do té urny, do té schránky, tak já si nechávám pro sebe, protože je to můj hlas a protože cítím zodpovědnost. Pokud bych necítil zodpovědnost nebo nevěděl, jak ty věci fungují, no, tak bych asi chodil k těm volbám. To tady píše právě posluchačka Monika. Volit by měl každý hlavně sám sebe. Člověk sám ví, co má dělat. Když volíme někoho jiného, tak se nemůžeme divit, že není vše podle našich představ. Ano, přesně tak. To je proto, protože já předávám svým hlasem, symbolicky předávám svoji zodpovědnost a potom čekám, co se bude dít. Ale takhle to nefunguje. Ano, já přesně tak. Systém se nezmění sám od sebe. My žijeme v mechanismu, jako když máme rozjetý vlak, kde někde před náma je nějaká propast, kam se zřítíme, nevíme kdy, ale blíží se to a už máme takové obavy, že nevíme vlastně kam jedeme. Ale ten vlak se nedá zastavit. Jo? To znamená, kolik úsilí by bylo potřeba, aby se zastavili. My ho ani nesmíme zastavit, protože kdybychom ho zastavili, tak vlastně umřeme. Jo? To znamená, nebo vzniklo nepokoje, destabilizace společnosti a tak dále. My vlastně buďme rádi za to, že to je, ale problém je v tom, že my musíme vědět, na jaký vlak máme přestoupit. Jo? To znamená, jezdí tady spousta vláčků malých a různých alternativních, jo? A pak je tady jeden obrovský vlak, ale který jaksi lidé nevnímají. A to je vlastně ta skutečná ekonomika, ta, která, když Řekové definovali ten výraz, že tak vlastně ta skutečná ekonomika je v podstatě o hospodaření, o tom, že mám co nejmenší výdaje, teď mluvíme o penězích, ale mluvíme teďka o zdrojích, prostě šetřím si zdroje, jo? Hospodařím tak, abych samozřejmě vydržel a případně, abych je dokázal obnovovat a tak dál. A tohleto z větší části za nás příroda v podstatě dělá, že nám obnovuje potraviny neustále, slunce tady svítí, voda tady je. A tohleto vlastně si lidé neuvědomují, že my žijeme v přírodním mechanismu, který je tak perfektně vyvážený, nastavený,
Jo, dneska nás o tom učí spousta dokumentů, že? Takže tady prostě vidíte, jak ten náš ekosystém je tak strašně krásně vyvážený, jak máme přesně tu správnou pozici od slunce a tak dále. Máme tady měsíc a máme tady další planety a co všechno dělají a jak nás chrání vůči něčemu zvenku a tak dále. Teď máme atmosféru, máme různé vrstvy atmosféry. Teďka máme tady magnetosféru, která nás brání vůči záření ze slunce, že? Slunečnímu větru a podobně. To znamená, odchýlí to, máme jakýsi štít a tak dále. A teďka vlastně máme tady proudění v oceánech, kdy vlastně je to tak obrovský citlivý ekosystém, který umožnil tomu, že se tady dneska máme dobře, no, svým způsobem. A my si tohleto prostředí ničíme. Jo? To znamená, my si musíme uvědomit v tom vzdělávacím procesu tuhletu logiku, jo? Že my musíme prostě vyměnit tu primární logiku, která nás nutí myslet na ty prachy a na náklady a výdaje a na příjmy. To je takzvaná primární logika trhu, která určuje směr toho systému. Musíme vyměnit za tu sekundární logiku, která v podstatě dneska je jakoby na vedlejší kolej, která v podstatě souvisí s morálkou, s etikou a která se právě zabývá těmi vazbami systémovými, která zkoumá příčinu následek a samozřejmě si uvědomuje vlastně, jak je to všechno propojené a jak všechno se vším souvisí a jak je důležité se začít chovat konečně ekonomicky, protože my nežijeme v ekonomickém systému, ale v antiekonomii. No a každý člověk, který chodí k volbám, v podstatě dává souhlas, aby tento systém pokračoval dál, protože ve skutečnosti nevolí nový systém, ve skutečnosti volí stále ten stejný a dává tomu plnou podporu. Protože já řeknu na rovinu, bez ohledu na to, koho zvolíte, ať je tam Pepa nebo Pavel, tak ten trend toho systému se nezmění. Jo? Protože se pohybujeme v mantinelech, tam je rozpočet, tam je HDP, tam jsou a tak dále a tak dále. Říkám, to nemá smysl, ty volby, ano, z toho důvodu. Celý trh stojí na ideologii, na víře, že samozřejmě dneska už to přiznávají veřejně mnohdy lidé, že část lidstva prostě musí vymřít, protože jinak to nejde. Je to ten maltuziánský názor světový, ekonomický v podstatě, to znamená, že zdroje jsou omezené. A pak je tady Darwin, který říká, že přežijí ti nejschopnější. Jo? To znamená, že na těchto principech darwinismus, maltuziánství a tak dál stojí současný tržní mechanismus a tímto oni argumentují, ale samozřejmě dneska víme, že to tak není, že dneska Darwin v podstatě tam je to velmi sporné a co se týče omezenosti zdrojů, ano, z absolutního hlediska zdroje jsou omezené, ale pozor na to, ta maltuziánská past skončila někdy na počátku průmyslové revoluce. Ta past znamená, ještě to zopakuju, je to cyklické přírůstek obyvatel na Zemi a cyklické vymírání, to znamená, opakuje se to podobně jak krize. Že někdy je růst obyvatel, když se daří, máme potraviny, živíme se a tak dál a najednou přerosteme naše možnosti, když jsme schopni z té přírody vyčerpat určité zdroje a najednou začne populace zase klesat. A my jsme se vlastně v tomto jemném cyklu udržovali po celých 10 000 let až do někdy do roku 1800, to znamená s příchodem průmyslové revoluce se najednou nastala změna. Najednou jsme zjistili, že zdroje jsou sice omezené, ale ne tak, jak jsme si mysleli, protože omezenost je velmi relativní věc. Jo? Omezenost zdrojů znamená, v podstatě je určena i technologií. Pokud lidstvo nemá nástroje na to, aby dokázalo efektivně těžit, tak vlastně dochází k určitému nasycení a k určité omezenosti populace. Co se týká technologií, pokud vezmeme po průmyslové revoluce, co se stalo, tak proč populace najednou začala růst a jedna z těch dneska přes 7 miliard, jo? Je to exponenciála. My jsme se z 500 000 až 1 miliarda nás byla v roce 1800, ano, a během krátké doby, oproti té celé časové škále těch 10 000 let, tak během krátké doby, během 200-300 let je nás tady 7 miliard. To znamená, z ničeho nic jsme vyhoupli nahoru a to je právě tomu vděčíme té vysoké energetické výměně na osobu a den, která přišla s technologií s tím, že dokážeme vyrábět stále více a více za stále méně a méně. Co to znamená? To je pojem efemeralizace. To je pojem, který je dneska hodně citovaný. A je to ten princip, že sledujeme ten trend, že děláme v podstatě čím dál úspornější a menší zařízení
ať už se to týká počítačů, mobilů a tak dál, nebo dalších technologií, že kdysi byly potřeba obrovské věci stavět, vyčerpat hodně zdrojů, aby se něco takového udělalo. Dneska dokážeme prakticky udělat z mála hodně a díky tomu se taky máme svým způsobem dobře. Nebýt tady trhu, tak nevidím nikde problém, protože ta technologie, i když samozřejmě je bržděná, jo, mimochodem řekněme si to na rovinu, jsme zhruba 100 let technologicky pozadu, protože ten trh má tendenci brzdit aplikování nových technologií do praxe. Z toho důvodu, jak už jsem říkal, je tady problém, říká se tomu rozpor kapitalismu, problém technologie versus lidská pracovní síla. Takže pokud bychom ty technologie opravdu zavedli, tak dneska a nevytvářeli zbytečně zaměstnaných, tak dneska je zaměstnaných tak 2-3% lidí. Ostatní, neříkám, že si váli šunky, ale dělali takové věci, o kterých se jim dneska ani nezdálo. To znamená, byli by mnohem více produktivnější, aktivnější, protože by dělali to, co je baví, to, čemu mají smysl, k čemu mají talent, co jim dává prostě smysl, ne pro peníze, ale pro radost. A tím by přispěli společnosti mnohem více. Nedalo se to, pozor, upozorňuji, že tahle ta myšlenka se nedala zrealizovat, dejme tomu ještě před 50 nebo 100 lety. Toto je zcela nový fenomén, který se objevil v posledních letech s příchodem informačních technologií. To znamená, že i když jsme začali mít problémy, jako celá společnost, celá ekonomika začala mít problémy někdy v 18. 19. století, s příchodem technologie totiž ten systém začal produkovat více za méně a jestli si vzpomínáš na část historie, co jsme se učili ve školách, tak už tenkrát byly stávky a protesty dělníků proti zavádění strojů. Vzpomínáš si, to znamená, samozřejmě. Dokonce ty stroje ničili a považovali to za zlo, rozumíš, ale no, podobně Petře, jako... jestli k tomu můžu taky něco dodat, to je právě ta neschopnost pochopit, k čemu ty stroje vlastně jsou a také problém toho vlastnictví těch strojů samozřejmě, že jo? Protože je logický, že ten stroj nemůže patřit tomu, kdo nás ještě víc jako zotročuje, aby to fungovalo tak, jak má, že jo, samozřejmě. To je ten problém, pravidla, samozřejmě. Pravidla si může stanovit, však víš, jaký byl fenomén, nebo vůbec boje za lidská práva, občanská práva černochů a otroků a v Americe, a to je celá historie. Jako teď o tom vyjde knížka, kterou jsem přeložil, takže brzy snad se podaří vůbec na trh. Ale každopádně je tady neustálý zápas lidstva v minulosti, nerovnováha, otroctví, bída, utrpení, struktura, to znamená elita, rozdělování společnosti. To je všechno součást toho mechanismu, s tím nic nenaděláme politicky, protože politika tam do toho patří a politika má pouze jemně vyladěvat rozpočty a komu dát víc a tak dále. Prostě to není o nějaké zásadní změně, to znamená, že může se samozřejmě něco třeba částečně zlepšit, ale v dlouhodobém horizontu nečekej nic převratného. To znamená, dlouhodobě se věci rychleji zhorší, už nemáme stejně moc času, protože v roce 2050 se všechny tyhle ty jevy přetnou a dojde k obrovské destabilizaci společnosti, pokud ne se trváme v těchto trendech. No. Při tomto tempu? Budeš to mít všechno v té knize napsané. Jaké? A jsou tam křivky. No, Hnutí za nová lidská práva. To píšeš ty? Ne, to je Josefova kniha, kterou jsem přiložil a překládal jsem ji od 25. prosince a už to mám hotový, akorát je to ještě na kontrole a uvidíme, jak se zadaří. Jsou na to autorský práva samozřejmě. To znamená, jestli se to podaří vydat, je otázkou, to nemohu nikomu slíbit. Leda, že bys to vydal u Adama B. Bartoše nebo někdo, ale tomu zakázali. Ty víš co, kdokoliv je schopen tohle to za mě vyřešit, protože já na to nemám čas, není problém, já tam začnu rozjíždět nějakou akci, snad příští týden, teprve budu zjišťovat, jestli je to průchodné. Takže to bude moje další zkušenost ohledně tohoto systému, zda je nějaká vůle vůbec vydat tyhle ty věci, které jsou vědecké. Mimochodem je tam 804 odkazů na vědecké zdroje, jo, takže to není žádný výmysl. Neznám asi jinou knihu, která by měla víc odkazů. Jo. Jak to, že ne? Jakýkoliv zákon. Ne, myslím dílo, které vychází. Ano, zákonník je taky...
taky. No, to nechci komentovat. Tam je ještě mnohem odkazů na odkazy a odkazy na odkazy a tak dále. Tomu se říká zaciklenost. No, to přesně. Je vlastně něco, kdy se odkazuješ na něco, co nefunguje a používáš to jako argument. A stavíš na tom logiku. To znamená, co systém udělal, že se dostal do zdůvodňování, že on vychází z nějakých předpokladů. Vezme logiku, jak jsem říkal o té logice, to je ten nástroj. Jasně, rozumím, chápu. Logiku aplikuju na nesprávné předpoklady, abych dospěl k závěru, které podpoří ty nesprávné předpoklady. Ano, pak je to logický. To je cyklus. To znamená, že my jsme se dostali v tom tržním systému, protože není zájem ze strany elity to změnit a ze strany veřejnosti zájem není, protože je udržovaná v tom nevědomí. Jo? To znamená, máme tady na jedné straně vědce, kteří vědí, nebo vědce v uvozovkách, lidi, kteří se tím dlouhodobě zabývali, jak ten systém funguje. A ty jsou nezávislí, ty nikdo dneska, nebo málo kdo, nikdo samozřejmě pracuje na univerzitě a tak dále. To jo. Ale je to v oblasti, která není vyloženě pod korporátní mocí, protože víme, že když se například vyvíjí vědecké patenty pro korporátní společnosti, jako je třeba farmacie, tak ty věci jsou placeni určitou korporací a oni si nemůžou dovolit zveřejnit pravdu a tak dál. Protože, nebo dokonce si nemůžou dovolit ani zveřejnit něco, co by vyléčilo toho člověka, protože zase by tam přišli o zisk. Jo? V okamžiku, kdyby lidé byli například zdraví, tak by dneska farmacie se mohla téměř zavřít a jak jsem říkal, je to o HDP, je to o tom, že každá společnost, ať už je akciovka nebo nějaká korporace, tak potřebuje zisky i pro své investory, i pro podílníky a tak dál a každý si tam potřebuje vyplatit samozřejmě co nejvíce a jsou tam autorské, jsou tam patenty, které se prodávají. Prostě je to prostě všechno o penězích, takže kdo chce znát pravdu a vědět, odkud vítr fouká, tak stačí většinou sledovat finanční tok, odkud vádnou peníze. Takže potom pochopí, proč kdo říká to nebo ono a vydá takové nebo jiné prohlášení, případně vydá takovou nebo jinou studii. To znamená, tam je problém, dnešní vědou je problém, s tou systémovou vědou je problém, že je loajální a musí být loajální tomu, kdo je platí. Mm-hmm. Protože věda nikdy neměla peníze. Věda byla vždycky závislá na buď příspěvcích, anebo pokud ji neživil přímo stát z daní, tak a víme, že ten kapitalismus ty šňůry téměř přetrhal prakticky. Naprosto. Dneska třeba v Americe to je všechno korporátní a dneska třeba i projekty, které jsou vyloženě třeba z hlediska astronomie a podobně jsou víceméně podporovaný dobrovolníky lidmi z celého světa a nebo některými firmami, které, ale oni opravdu žebrají o ty peníze, prostě informují ty lidi, jo, připomínají se a tak dál, podobně jako to dělá Charita, že jo, posílá ti složenku, aby jsi přispěl třeba na bezdomovce nebo aby jsi přispěl na nějaké děti, to je zase apelace na city, ale já tvrdím jednu věc, že to jsou věci, tak které mezi náma, nikomu, jak to s takovýma věcma řešíš, když za tebou přijdou takový ty dětičky a tyko škemrají, nebo nějaký tak takový chodáci. Nikdo nechodí. Když přijdou, ale chodí, potkají tě na ulici, jak tohle to řešíš třeba? Přispějte na dobročinnost a přispějte na ty nemocné. Máš možnost přispět něco, ano, pokud máš zrovna. Pokud nemáš kartu jenom a hotovost nemáš, jo, až dojde na karty, tak nevím, kdo bude pak přispívat, že nebude žádná hotovost. Že? Hodíš mi tam celou kartu. Ne. možná přijde s čečkou, zařízením. Ano, přesně tak, to jsou schopni. Já to osobně řeším tak, že takovéto lidi posílám na pracovní úřad a na sociálku. Jedna věc je, lidé mají po celém světě problémy. Ty problémy se dají vyřešit jedině systémově. To znamená, že tohle to je vyloženě věc, kterou kapitalismus nemá ve své rovnici. A to je vlastně to nelidské, to absolutně odtržené od toho člověka, to, co dělá trh. Že vlastně, proto samozřejmě, že jsou tam nějaké drobné zásahy státu, protože ten systém by se dávno položil, proto tady máme zákony a regulace a omezení a hospodářskou soutěž, ale stejně se to děje, stejně se děje korupce, protože korupce je základem trhu. Takže lidé se můžou rozčilovat, můžou volit nejlepší politiky na světě, můžou protlačit kohokoliv do parlamentu. Nepomůže to. Nepomůže proto to. Proč já bych, ano, když to vezmu jako společenskou událost, že potkám tam známého Frantu třeba, pokecáme si a zajdem na pivo, tak dobře, beru volby jako společenskou událost, ale pro Boha, a toto od toho nikdo nic neočekává, protože bude zklamaný. Jo, tam to, co je potřeba dělat, je vzdělávat se sám, hledat si informace, potvrzovat si zkušenosti a tak dále.
zbavit se těch názorů pitomých, které samozřejmě, na které má sice každý právo a nikdo to nikomu nikdy nevezme, taky bych to moc nikdy nezdůrazňoval, jo, protože to je vlastně to, co ten systém dělá, rozdělá panu, díky názoru nás rozdělil, protože teďka má každý svůj vlastní názor, na který má samozřejmě právo a vždycky ho měl, ještě aby neměl. I za totality člověk má právo na svůj názor. Ale problém je v tom, že jestli jsme v totalitě například, jak se tomu říkalo za socialismu, tak tam jaksi lidi byli trošku tlačeni jiným způsobem. Jo? Názory určitě měli taky, jo? Dokonce možná někdy zdravější než dneska. Ale každopádně byli tlačeni jiným způsobem tím režimem. To znamená, ten nátlak byl jiného charakteru, ale to, co je dneska, se z hlediska kvantity vůbec nedá srovnat, protože dneska díky tomu systémovému nátlaku, který říká se, máme tady demokracii, můžete zvolit a tak dál, blablabla, ale de facto zítra musím do práce. Pozítří taky. A dalších 20 let taky musím chodit do práce, protože jinak bych nepřežil. Tenhle ten systémový nátlak, který je vynucený zbytečným vytvářením nedostatku, je umělý, protože je potřeba, aby peníze byly v cirkulaci. My jsme opravdu zabředli v tom kruhu, toto je potřeba si uvědomit, že pokud peníze budou proudit a budeme na nich závislí v té cirkulaci a nepřevedeme tuto monetární správu zdrojů na inteligentní, na tu informační technologii, tak budeme neustále v tomhletom sevření, ať už zvolíme kohokoliv, jo, to je technická záležitost. Já říkám, lidstvo pouze potřebuje, to ale nemůže vyřešit za ty lidi samozřejmě. Takhle, technik to vyřeší. Každý technik, dneska máme univerzity, dneska máme vědecké instituce, výrobní podniky, to všechno už máme, infrastruktura tady je. Stačí tomu dát jenom zelenou a tu zelenou, protože to, k čemu směřujeme, není totalita. Nikdo z nás nechce autoritářský systém, kde někdo rozhodne za ty lidi, jak to bude, a takhle je to nejlepší. Protože těm lidem by totiž chybělo to poznání a ta zkušenost, proč vůbec ten systém vznikl. Jo, to jenom mluvím teoreticky, protože samozřejmě nikdy takový systém nemůže vzniknout, protože pokud založíte nový systém, novou ekonomiku na předpokladech participativní demokracie, což je vlastně ten smysl, tak nemůžete ty lidi do té participativní demokracie přivést násilím nebo nějakým přesvědčováním formou náboženské ideologie, jak to dělá trh. Jo. Takže ty lidé musí sami a i touto osvětou, kterou tady dělám já, a i osvětou, kterou dělají univerzity a tak dál, si tyhle ty věci dát sami dohromady v té hlavě, tím, že zapnou kritické myšlení, začnou to ty věci spojovat a zapnou systémové myšlení, začnou ty věci vidět v kontextu, jak funguje příčina a následek, jak to všechno funguje a najednou teď je to jednoduché. Teď tady jsou ty příčiny, proč my pořád řešíme ty volby, proč my pořád řešíme tu chudobu, proč my pořád řešíme, já nevím, cokoliv má stát a tohle blablabla, sociální programy, když my vlastně můžeme vyřešit jenom tu jednu podstatu, ze které se všechno ostatní odvíjí. Jo, to znamená, že lidstvo má ve skutečnosti problém se zastaralým socioekonomickým systémem, který potřebuje jenom vyměnit za nový a to nevznikne, upozorňuji, nevznikne to ze strany elity, protože elita o tom rozhodnout ani nemůže, i kdyby chtěla, protože to je jenom 1% lidí, možná méně 0,001%. Ale dejme tomu, kdyby to bylo to 1% pro zjednodušení, jak se uvádí, že my versus 1%, 99% versus 1%, jako dualita. Tak kdyby to 1% to jak si rozhodlo za ty lidi, no tak by to taky nefungovalo. To nejde. Tam jde o to, že lidi k tomu musí dospět. Svým poznáním, zkušenostmi musí prostě zažít tohleto utrpení, které tady probíhá celým světem a pochopit, že jsme jenom jedna lidská rasa. Že ve skutečnosti máme jenom jednu planetu Zemi a že žádné hranice ve skutečnosti neexistují, ale protože se tady dějí je tady obrovská nerovnováha v celém světě, obrovská spletitost kultur, které jsou právě i vychovávány v tom mechanismu a ještě kulturně odlišní, tak vlastně ten obrovský systémový nátlak produkuje obrovskou nervozitu, kdy se vlastně projeví nevraživost jednotlivých kultur vůči sobě. Jo? A samozřejmě, že se potom probíhají přesuny, protože když máte někde nedostatek a bídu, tak a ten člověk už nemá co ztratit, tak se začne, i když by nerad, upozorňuji, lidé neradi opouští své domovy. Oni opouští své domovy, protože už jim nic jiného nezbývá. Nikdo z lidí
dobrovolně se nedá na nějakou migraci, ani, protože za A, můžeme tomu říkat, že to je uměle vyvolané, úplně jedno, jak to nazveme, protože ve skutečnosti je to systémový proces, ať už tomu řekneme umělý nebo přirozený, to je jedno. Důležité je, že je to proces, který běží a kterému jsme se nemohli vyhnout a tyhle ty procesy budou čím dál horší. Bude by jich více a bude se ta situace postupně zhoršovat. To znamená, my jsme nevyřešili základní problém. A základní problém se týká redistribuce bohatství na planetě. Na to, aby každá osoba měla uspokojené základní životní potřeby. Říká se tomu, já tomu říkám dneska už právo na život. Pokud my odepíráme právo na život lidem, takový člověk snad tady ani nemá co dělat, který takhle přemýšlí, ale přesto bohužel systémově takhle přemýšlíme politicky, v politice to nikde nezaznívá. Co to znamená mít právo na život, pokud máme takhle neefektivní systém? Řídíme se penězi, příjmy, výdají, musíme přežívat ze dne na den. Co to znamená právo na život v praxi? Právo na život neznamená, to by neměla být nějaká retorika, jakože ano, máš právo na život, no tak ale jaké právo, kde to právo vezmu, jak si ho zabezpečím to právo na život, když já nemám žádný pozemek, nemám peníze, systém mě nutí chodit do práce, která pro mě možná není, anebo která mi nedává smysl, takže na to, abych, já si vlastně musím kupovat právo na život tím, že prodávám sám sebe, svoji pracovní sílu na věci, které dělat nechci, protože mi nedávají smysl, u kterých vím, že nevedou nikam. Jo? To znamená, že trh tohle to absolutně nemůže zohlednit a to je logický. Potom tady musí přijít stát, který to začne regulovat, ale ani stát lidem ještě nepřiznal právo na život. To je ten problém. Co to znamená přiznat člověku právo na život? Protože když víme a máme stanoveno vědecky, že každý člověk potřebuje, já nevím, 2000 kilokalorií denně, nebo potřebuje určitou pestrou stravu, kterou musí dostat, musí mít vodu, musí mít stravu, musí mít nějaké přístřeší, to znamená někde, kde bydlí, ano, aby měl nějaké zázemí, potřebuje tu lásku. Samozřejmě, ale to spolu souvisí, protože potřebujete mít sociální kontakty a tak dále. Ale to jsou ty nejzákladnější věci, energie samozřejmě. Jo? To znamená, když ta společnost toto dokáže dneska vyprodukovat bez problému a jakože dokáže, a na to zase můžeme udělat zvláštní přednášku, že můžu ukázat... Kdo to teda odpírá tým lidem? Je to ne, stát počkej, nebo politici? Pokud víme, a dneska je to vědecky uznávané, i politicky je to uznávané, že ten člověk opravdu potřebuje tyto základní věci. Přesto ani ty sociální programy mu tyhle ty základní věci nezaujišťují. Představ si to, že člověk, který je bez práce, tak dostává nějakou určitou sociální podporu, ale poté to zmizí a přijdou úplně takový to životní minimum, které je pod tabulkami, když to řeknu takhle. Jo? Řeknu to jinak. Právo na život. Pokud stát uznává, že každý člověk má právo na život, tak by ho měl implementovat do právního systému. Právo na život technicky znamená, že musím každému člověku na planetě nebo ve státě, záleží, kde se to děje, zabezpečit základní životní potřeby. Bez ohledu, bez podmínek, bez ohledu na to, jestli pracuji nebo nepracuji pro systém. Upozor, já když budu mluvit o, že pracuji, tak znamená pracuji pro systém, nebo nemám zaměstnání, neznamená to, že nepracuji, že se flákám. Já dělám víc než většina lidí v práci. Souhlasím. Ale nemám za to ani korunu. Jo? To znamená, základní lidské právo, kdybych šel k volbám, jo? Kdyby měl šanci, bych viděl, že je šance implementovat zákon, například základního nepodmíněného příjmu. To znamená, technicky vzato, a dneska je to v Americe už taky, už jsem slyšel tento termín v právním kontextu, že, a to by byl můj například, kdybych teoreticky chtěl někdy jít do politiky, jakože nechci, to bych si dokázal představit, s jakým programem bych dneska šel, ale vím, že tohle to je dneska neprůchodný, nebo není prostě na to klima, zatím mám co dělat jiný věci důležitější. Důležité je, že pokud by nastala doba, že by byla šance prosadit právo na život do zákonu, tak bych šel k volbám a volil bych to. Volil bych základní příjem. Ano? To je konkrétní věc, o které vím, že by pomohla prakticky ulevit každému člověku na planetě, protože dneska samozřejmě přednáška na základní příjem není témata dneška, ale existují na to dokumenty, doporučuji podívat se na internet, přečíst věci a tak dále. Petře, to znamená, že se seznámili. Ano. Mohu k tomu základnímu příjmu.
Já totiž mám takový pocit, že ten základní příjem vůbec nic vlastně v tomto systému současném vůbec nic neřeší. Naopak to nahrává pouze bankám. A víš proč? Víš proč? Povídej. Jo, mám tě to říct proč? Ne, povídej, já poslouchám. Ano, totiž ještě řeknu předtím. Ono vlastně se to zkoušelo už vlastně ve Finsku, teďko snad někde v Dánsku, v Belgii, ve Švýcarsku to odmítli sami lidé. Rozumíš tomu, tento základní příjem? Já si myslím, že základní příjem je perspektivní, protože to není, že lidé odmítají, protože nemají informace. Já jsem neřekl ještě proč, proč si myslím a ukázalo se, že to skutečně tak je, protože po půl roce zhruba, kdy to udělali v těch různých státech, tak zjistili, že to prostě nefunguje. Logicky, ale víš proč? Nemůže to fungovat, když to není aplikovaný na všechny. To je jasné. Ne, to, samozřejmě, já s tebou souhlasím v tomhle tom, ale to není ten důvod, proč. Víš proč to lidé odmítli, nebo respektive proč? Protože takhle, sice existuje spousta politické síly nebo aktivistické organizace v každém státě na planetě, které tohleto prosazují, ale problém je, že o tom neinformují média, veřejnost o tom prakticky neví nic. Jo. Ano, souhlasím. Nicméně, proč říkám, že to vyhovuje především banka? Banky potřebují dostat co nejvíc peněz do oběhu, protože v tu chvilku vlastně z toho mají co nejvíc úroků. Jo? V současném systému. Chci dopovědět. Ano. Jenom teďko zkus trochu přemýšlet tak, jak to došlo mně. Jde o to, že v současné době musíme rozdělit výdaje těch lidí, kteří mají k dispozici, na zbytné a nezbytné. Ano, to je v každém případě jasný. Ty nezbytné výdaje musí v každém případě prostě ty lidi vydat. Ano, a teď si představ, že by najednou se dostalo těm lidem mnohem víc těch prostředků. Jak by na to reagovaly všechny ty instituce? Počkej, já to dopravím pro lidi, aby to taky zkusili pochopit, jak to myslím. Jak by na to reagovali takový ty developeři, obchodníci s elektřinou, s vodou, s jídlem a podobně? No, to vůbec neřeš. Samozřejmě zabývám se tím, něčím, jak funguje dnešní systém. No, ono se to ukázalo. Zareagují okamžitě. I dneska, když se jakoby, dalo by se říct, až nepatřičně zvedají platy, jak na to reaguje trh se nezbytnými komoditami. To znamená, že se jídlo a podobně. Zdražuje se. Já mluvím tak, jak funguje dnešní systém. Pokud zavedeme nepodmíněný příjem... Já to dopovím. Jak bys tím aplikoval, rozumíš? Tam je mnoho možností. Proto říkám, v současném systému bez změny čehokoliv nepodmíněný příjem je k ničemu. Vyhovuje maximálně bankám. Ale samozřejmě, v okamžiku, když by se změnil systém, začalo by to fungovat všechno jinak. Ne, má jistý význam. Je to úplně jinak. Dobře, tak teď řekni svůj názor na to. Já to řeknu na rovinu, já to nebudu rozebírat. Já odkážu lidi, ať si postupně zjišťují informace o základním příjmu. I na to video na YouTube to najdou hodně a stejně tak nějaký text, protože toto je důležitá věc pro současnou dobu, pro ten přechod. Jo? To není o změně systému, to je jakási záplata, která má pomoci ulevit lidem, aby mohli rozvíjet svoji kreativitu více, to znamená dát více... Ve společnosti nepotřebuješ vytvářet nové peníze. Banky musí vytvářet z toho důvodu. Samozřejmě, že tam je ta obava o to, že to naruší a určitě to naruší částečně dynamiku systému jako takovou, což je účel, protože já bych ti musel ukázat celý systém zpětných vazby. Ale problém je v tom, že současně se zavedením základního příjmu se zavede taky změna vzdělávacího systému. To znamená, že ty lidé nejenom, že oni budou mít najednou jakoby více času a každý si svobodně bude moct rozhodnout. To už je něco jiného, o tom se nebavíme. Můžu to doříct? Ano. O tom se bavíš, že jsi chtěl mluvit o základním příjmu a já mluvím o základním příjmu. V současném systému, kde se nic jiného nezmění. Ano, v současném systému, protože kde se nic jiného nezmění, ano.
Ne, tak nic jiného, ono se pořád něco mění. Já vím, ale... Ale tohle to by byla taková to se nerozumíme. Změna, dobře, já už budu sticha. Umožnila, která musí jít ruku v ruce s tou vzdělaností, což by samozřejmě díky tomu času, které by lidi najednou měli, tak by jim ten čas na to vzdělávání poskytla. Ano, to znamená, že to není o tom, že zavedeš základní příjem a ignoruje všechny ostatní věci. Navíc je to potřeba nastavit určitým způsobem specificky, možná pro každou zemi zvlášť. To znamená, to není úplně jednoduchá věc, ale ten princip je velmi jednoduchý a na to existuje krásné instruktážní video, kde ty lidi by mohli pochopit, jak je to jednoduché. V podstatě dneska ani není problém přemýšlet, kde ty peníze vzít, protože ty peníze tady jsou. To se týká pouze o přerozdělování, o techniku přerozdělování. Ano. A tam je matematicky krásně ukázané, co by to způsobilo a jak by se to chovalo. Ale já o tom nechci mluvit, protože toto je téma na mnoho, mnoho dní a to bychom zase neřekli to podstatné. Jo. Já jsem trošku odbočil a teďka nevím, jaká byla původní nosná myšlenka. Jo. Já jsem odbočil, jo, původní nosná myšlenka byla právo na život. Právo na život by mělo být podle mě, nevím, jestli máš na to stejný pohled jako já, určitě. Právo na život pro mě osobně má nejvyšší prioritu ve společnosti. Mělo by být nejvyšší prioritu, pokud není vyřešeno právo na život, tak ostatní problémy jsou pro mě podružné, mě nezajímají. Ano? To znamená, pokud se domluvíme a sjednotíme na tom, že lidé, si uvědomit, co to znamená mít právo na život technicky v té společnosti, stát nebo cokoliv, stát, který v podstatě má jako zaštiťuje celý ten trh a je to jakoby mateřská sice korporace, ale současně jsme pod státem. My patří, jsme občané, jak si správně řekl, že jsme občané, nelze se z toho vymanit, tak když jsem občan a nelze z toho odejít, jo, tak stát mi musí zajistit právo na život. A to je právě to nedělá. Je to základních lidských práv. Je to tak nebo ne? Ano, přesně tak. To znamená, je jedno, mě to nevadí. Mě je ale jedno, na to nepotřebuješ být, na to nepotřebuješ, Petře, na to nepotřebuješ, na to nepotřebuješ být občan, aby si měl zajištěné základní lidské práva. Ano? Já to beru čistě, kdyby někdo do toho šťoural. No ještě. Právě. Tak takže ne, já jsem to schválně řekl, jsem občan. Ano. Jsem občan, to znamená nejenom, že jsem člověk, narodil jsem se na této planetě, jsem člověk, ale současně ještě navíc jsem občan a nemám právo na život. Ano, přesně tak. Takže já jsem člověk, no dobře, tak polemizujem o tom, že jsem člověk, narodil jsem se a nemám žádné občanství, nevím, jak se to stalo, asi jsem se narodil někde u Indiánů, takže vlastně nikdo mi nic nemusí dávat, jo. Takže, ale mám aspoň to políčko někde, nebo že si tam ulovím nějakou zvěř, to ano, ale když mi to zabere nějaký stát a začne mi diktovat, že ten pozemek není můj, ale jeho, tak mi musí ze mě udělat občana a musí mi zajistit právo na život. Ano? Minimálně, to je to minimum, co požaduju jako člověk. Jo? A teď si představ. A to je přesně to, co stát nedělá. Že jo? Sjednotíme se na tom, že tržní systém nedokáže sám o sobě zajistit právo na život nikomu. Je to tak? Je to tak. Já doufám, že souhlasí posluchači. To znamená, pokud se shodneme, že samotný trh, do kterého jsme všichni vhození, sotva se narodíme, už fungujeme na základě tržních sil, protože máme rodiče a tak dále, ty jsou pod tlakem tržních sil a mě se to taky dotýká, že jako dítěte. Takže v okamžiku, kdy se narodím, najednou jsem v trhu. A nemám nic, jo. Ale samozřejmě máme technologie, máme určité výrobitky, máme rodinu a tak dále. To znamená, že ta společnost na jedné straně mi už něco poskytla, protože ty možnosti tady jsou. A rodiče mi to poskytli, já z nějakého důvodu z toho můžu žít. A najednou v tom mám pokračovat. To znamená, najednou ten systém přestává být schopen zajišťovat lidem tohleto nejzákladnější právo na život. To znamená, to je díky automatizaci, že se vlastně nahrazují pracovní místa, máme technologie, lidé prostě hledají práci, tak se pro ně vytváří nová, dokud to jde a najednou, když to nejde a je tam čím dál větší tlak, zvyšuje se psychosociální stres, čísla se kamuflují, aby to vypadalo, že je to všechno v pohodě, to jsou potom ty politické lži a ekonomické lži, se kterými se setkáváme denně v médiích, upozorňuji denně, nejednou za čas, každý den jsou ve zprávách lži a čísla občas. Takže tyhle ty věci, najednou ten člověk vidí v televizi, že je všechno v pořádku, ale sám u sebe doma to nevidí, že je všechno v pořádku. Jo?
Tak a potom samozřejmě tím studiem se dostanete k informaci, že vlastně máme žít v jakési humánní, morální společnosti, protože jsou tady církve a různé instituce, které hlásají morálku a bohu jaké hovadiny, prostě které snad... Tak pokud vezmeme... To jsou ti praví, to jsou ti praví. Oni kážou víno a pijí vodu, nebo jak se tomu říká, jo? Ano, to jsou ti praví, ano. Mně to připadá velmi legrační, takže já první, co bych jako udělal, kdybych šel, nejdej bože, někdy do politiky, tak bych především uzákonil právo na život. A to je? To přece je uzákoněné. Není. Ale je? Není, to je základní není, lidské právo není, a to je uzákoněné. No, není, vidíš. No. Není, je, no, ale nedodržuje není, se. Není uzákoněný. Ukaž mi ten zákon. Není, neexistuje takový zákon, který... Listina základních práv. No ano, ale je to svobod? Tam napsaný, že každý člověk má právo na základní životní potřeby? No, jak je to tam psaný? Schválně se podívej na tu větu. To tam je rozepsaný. Podívej se na tu větu. Tam není právo na život. Tam není právo na život. Tak to z toho logicky vyplývá, že jo, samozřejmě. Aha, nevyplývá. Ne? Jsou tam zase logicky vyplodíš z nesprávných předpokladů, nesprávný závěr. Z toho logicky vyplývá, že tam není právo na život ukotvené. Takže první věc je, že, a to nejedná se jenom o ústavu, pak je to potřeba dostat do zákonu. Potřebuješ... Ale ono by to bylo i nesmysl, protože... Ve společnosti, která je řízena penězi a kde je trh rozdělen, dejme tomu, plocha planety je rozdělená, to znamená majetek je rozdělen, neexistuje volné místo, které bych si mohl vzít jen tak. Jo. To znamená, pokud existuje pouze finanční systém, kde jsou lidi na peníze odkázání, tak jedinou smysluplnou možností je základní příjem, který zajišťuje právo na život. A pak už jsou to ty matematické a technické věci, které když si prostuduješ, tak zjistíš, jak je to jednoduché a průhledné a tak dále. Jestli můžu teda, právo na život. Takhle, ono to nemá logiku, právo na život, protože kdyby bylo uzákoněné právo na život, tak by byly naprosto nelegální a nemožné jakýkoliv války, kde se lidi zabijí. Chápeš? Oni možná jsou války nelegální, nelegitimní. Já to řeknu ještě jinak. Existuje Česká republika jako stát. Já vím, že ty to myslíš dobře, ale já ti to hned vyvrátím. No dobře. Existuje Česká republika jako stát. Ano. Pokud budeme mít stát, který funguje, tak lidé mezi sebou v tom státě válčit nebudou. Je to tak? Samozřejmě. To znamená, že pokud my uznáme morálku takovou, že násilí páchané na druhé osobě je špatné, podobně jako zločin, to znamená, když já někoho nebo někdo někoho chce zabít, tak to je zločin, za to je odsouzený. To znamená, nikdo nemá právo zabít druhého člověka, ano? Ale jsou války a pak je to přímo povinnost. To je to stejný, to je ten samý princip. Podívej se, válku jsem nepleť. Válka je taky zločin, akorát, to že to je zase jiný téma. Je to téma, který to je legalizovaný zločin v rámci veřejného mínění, kdy vlastně dostáváš veřejný souhlas, například americká propaganda od veřejnosti dostane veřejný souhlas a potom samozřejmě se povede válečné tažení například na Afghánistán a podobně, Irák, Irán, to je jedno. Důležitý je... A kde je právo na život? Právo, ano, ve skutečnosti to právo na život tam není. No, vida. No a protože tam není. Ale teď mluvíme o státě. Pokud jsme rozdělený svět a máme tento systém, já vycházím zatím ze systému, ve kterém žijeme, ještě nejsme jednotní. Doufejme. Tak minimálně kde začít je, začít u těch států, u těch komunit, u těch států, které si například Česká republika může být klidně první zemi na světě, která si implementuje právo na život do zákonu. Nebo to bude Švédsko, nebo to bude někdo. Tím, že prostě ten základní příjem je přímo manifestací tohoto práva na život v tomto systému, protože jinak to udělat nejde. Jo? To ale Petře, jestli mohu do toho... Pavle, ty pořád nechápeš jednu podstatnou věc. Ne, počkej, já to chci zapomínáš říct. Zapomínáš na to, že cílem lidstva je osvobodit se od práce, kterou nechce dělat. No samozřejmě, proto, Pavle, já na to nezapomínám. To znamená, že v okamžiku, když žiješ v systému, který podmiňuje tvoji existenci penězi a ten systém sám o sobě likviduje pracovní místa a dokonce už lidem ani nedává smysl. Proto rebelují, proto protestují, protože hodně lidí už dneska ví, že to je celé v nepořádku a že proč by měli chodit. Ale stále ho legalizují ve volbách. Jo, někteří ano. No, bohužel, velká většina. Obrovská většina. Já jsem chtěl říct k tomu základnímu příjmu ještě to, co tady píše posluchačka. A to je docela dobrý a to trochu vyvrací můj
názor na to, ano. Schválně říkám názor, protože to asi není úplný poznatek. Základní příjem by pomohl všem, hlavně těm teda, co od systému odpadli. To znamená nám, protože v něm již nedokáží žít. To znamená je nám. Pravda. Ano, v dnešní době sítem propadá stále více lidí. Štěstí jedních nelze stavět na neštěstí druhých. Jenomže problém je v tom, že nás je hrozně malá, prostě nepatrná skupinka. Že jo? Nemáš pravdu. To ti rovno vyvrátím, nemáš pravdu. Tak pokud nemám pravdu, tak by to bylo jenom dobře, že? Ne, vůbec, v určitých smyslech, jakoby, Pavle, vycházíš opravdu jen z názoru, nevidím to teda zle teďka. Ne, to by bylo jenom dobře v tom případě, když protože třeba i ty výzkumy, co třeba uváděl v těch jiných zemích, kde zkoušeli základní příjem, tak pokud mám reference já, neříkám vědecké, zase jsem slyšel a viděl spíš opačné reakce, spíš kladné, ale problém v tom je, jak jsme říkali, o tom, že veřejnost není vůbec informovaná, proto vůbec neví, o čem rozhoduje. Je to podobné jak ve volbách. No jistě, lidé chodí k volbám, proto ve skutečnosti si myslí, že něco mění, ale ve skutečnosti vůbec netuší, o čem rozhodují. Jo. Nerozhodují o ničem, legalizují systém. Ano, dávají tomu jakoby mandát. No. Ano, dávají tomu mandát, přesně, aby mohl dělat dál to, co dělá teď. Přesně tak. Přesně tak. To znamená, že my se tady bavíme... I když volí protisystémové strany, že jo, tak co to tomu dávají? My se tady chceme bavit pozitivně. Já teda bych se možná ještě, já se podívám, protože já jsem se vůbec nedostal k tomu, co jsem chtěl dneska říct. Tak ježiš, ty tu ještě 2 hodiny za náma, ty se ještě k tomu, a to tě celou dobu nechávám mluvit. Ale vzhledem k tomu, že jsme toho probrali volně řečeno, já se snažím vždycky opakovat některé takové ty základní body, protože si myslím, že jsou důležité, že nejsou zafixované. Musí se to prostě zafixovat, aby lidé potom jenom lehce sáhli do paměti a věděli, ano, je to tak a mohli navazovat. To je prostě to, co nemáme a já mám taky problém sám na sobě, to vím a někdy prostě vůbec netuším, co budu říkat. Jo? Vůbec nevím, jak si ty myšlenky utřídit, ano. Aby to mělo hlavu a patu a s tím mám obrovský problém. Jo? Ano, ale to každý, kdo zná celkově. Já jsem se snažil tady udělat pár poznámek a stejně vidí, že jsem se toho vůbec nedržel. Jo? Nevidím, já ty poznámky nevidím. No, dvě tak až nevím. Aha, tak pár poznámek. Protože já na ty věci zapomínám jako každý. Prostě jsem normální člověk a prostě i když to čtu několikrát, tak prostě já bych ten kontext tu chvíli, ty člověk, že na jedno tě napadají takové věci, ale bohužel... Já to vím. Bohužel problém je, že ne všichni, zdaleka ne všichni no, jsou schopni jako jít s tím tvým myšlením, když to vyprávíš. Já tomu rozumím. Já tě naprosto chápu a já si vždycky říkám, jak já bych chtěl to takto umět vysvětlovat, jak to dělá Petr. Jak já bych to tak chtěl umět. Ale na druhé straně zase vidím, že to je tak komplikovaný, že nevím, co to těm lidem dá, kteří ještě nejsou schopni to takto brát. Ta podstata není vůbec komplikovaná, ale ty souvislosti, ten kontext může ano. být široký, protože ti to dává ještě další a další pohledy. To znamená, podstata že ty vlastně je nevidíš. Jednoduchá. Já vždycky říkám, jdeme no. od toho základu. A teď proto se nám, já se vracím teď se nám to, vždycky, ano, jo, teď se nám to snaží všichni ty ekonomové a všichni ty rádoby dobroserové, se nám to snaží všechno, jak je to komplikovaný, aby opodstatnili svoje působení v tom systému parazitické, že jo? Tak se nám to snaží všechno komplikovat. A my musíme dělat to, že to zase naopak, zase jdeme zpátky k té jednoduchosti, až se dostaneme té naprostému prvopočátku, což je velmi, velmi jednoduchý. Takže někdo, kdo se snaží parazitovat, kdo se snaží dál tento systém udržovat při životě, tak se snaží pořád říkat, jak je to komplikovaný. Není, je to jednoduchý. A vraťme se k té jednoduchosti. A to děláš, přesně to, ale je třeba dát ty souvislosti dohromady. A těch už je tolik. Že už je to prostě pro většinu lidí velmi těžko stravitelné, pochopitelné. Pokud nejsou schopné takto uvažovat, ano. Pokud jsi schopný připouštět určité zdánlivě nemožné věci, tak tě to problém nedělá. Ale lidi, kteří nejsou schopní, kteří jsou zblblí tímto systémem a říká, to je kravina, to je utopie, to je blbost, no tak prostě zůstávají v tom rozvětveném, komplikovaném systému, který je akorát zneužívá, že jo. Já tomu rozumím, jo. No, ale ano. Bohužel, no. To, co vychází z toho poznání, z toho našeho teda v rámci hnutí a
Není to teda asi nic nového pro spousty lidí, ale to je to potřeba taky připomínat. To se týká aktivismu. Jo? To znamená, že lidé se třeba zeptají, co máme teda dělat. Jo? My bychom chtěli nový systém, ale co dál? Jo, rozumíš, to jsou takové ty věci. No jo, ale jak to udělat? Já bych to chtěl mít hned nejlépe, že? Prostě bohužel, bohu dík, záleží, jak se na to kdo chce dívat. Já myslím, že je potřeba to vnímat pozitivně, ty změny. A hlavně ono totiž to, ty informace, které se člověk dozvídá, postupně osvobozují. I když třeba člověk nemá peníze, jak se říká, a kdybych neměl tu naději, tak by byl ještě ve větší depresi. Takže díky tomu, že vlastně jsou tady věci, které člověk začíná vnímat a chápat, tak je tady určitá naděje, ale hlavně, co to přináší, téměř okamžité uspokojení, že v podstatě děláš něco, co má dává smysl. Jo? Že dáváš dohromady informace, které sice nové nejsou, ale dáváš to do jiného kontextu. Jo? Dáváš to do souvislosti, snažíš se to vysvětlit a z hlediska aktivismu je potřeba, aby vlastně lidé, pokud by chtěli přispět a pomoci té změně jakýmkoliv způsobem, tak to jsou takové jakoby čtyři oblasti. První požadavek jo? Požadavek vlastně to se týká té politiky, což se vlastně děje, to jsou ty lidové protesty, nevládní organizace a podobně. To jsou všechno věci, kterými se hnutí jako takové nezabývá, ale existuje to, běží to a můžeme na to mít samozřejmě různé názory. Problém je, že ať se děje cokoliv tak, a je to vidět, tak je to dobře. I když třeba lidé nemusí mít úplně jasno, co je potřeba změnit, jak se to má změnit, oni prostě vyjadřují svoji nespokojenost a i když jdeme tomu řešit symptomy, tak pořád je dobré, že se to dostává jakoby na veřejnost. Takže to je jedna věc. To jsou ty lidové protesty, potom nátlak přes nevládní organizace, politika, dejme tomu nějaká, kdo chce a tak dále, ale nakonec víme ze zkušenosti, že ti lidé, kteří šli do politiky, a lidé měli nějakou naději vzhledem k ním, že by se něco mohlo změnit, tak vidíte, že ten systém vlastně funguje stále. To je neustále potvrzování toho, že v té podstatě, že lidé budou chudí a chudší, že budou tady psychosociální tlaky, dopady, automatizace, že prostě tam se tam neřeší ty podstatné věci, které by se řešit měly, protože jim ten systém to neumožňuje a budou se tam řešit pořád jen rozpočty a tak dále a tak dále. Protože jiná možnost tam není prostě. Je to technická věc, není to, že by ten člověk nechtěl, ale on ani mnohdy neví, anebo je rád, že je rád a má svoje místo, má peníze na nějaké období a potom odejde z politiky, bude mít kontakty a tak dále. Prostě to je samozřejmě, člověk se hlavně dívá sám na sebe, na uživení své rodiny, což je zcela přirozený fenomén, takže lidé by neměli moc očekávat od politiků, i kdyby se na ně tvářili jakkoliv, kdyby jim slibovali hory doly, takhle to prostě není možné. Jo? Ale každopádně ten nátlak hlediska aktivismu tam nějaký mít může. Jo, být nepatrný, ale může. Jo, takže to je taková ta arena demokracie, která má bohužel své poměrně značné omezení. Že lidé si myslí, že jakási demokracie, že umožňuje co si udělat, ale neovlivní to ten systém, protože je to v rozporu s tou podstatou toho systému. Jo? Veřejné výzvy například přímému snížení socioekonomické nerovnosti, což by byl například ten základní příjem nebo nějaká daň z bohatství a podobně. Jo, to prostě i třeba na zastavení degradace životního prostředí, tak to, oni jdou vždycky proti jádru toho tržního systému, protože pokud pochopí, jak funguje jádro tržního systému, jo, tak je jasné, že ten tlak je na vyčerpávání zdrojů a tím jsme vlastně všichni závislí a propojeni, takže se to promítá do všeho ostatního. To znamená, že cyklická spotřeba, HDP, ekonomický růst, v tom smyslu finančním ekonomický růst, jo, tak v tomhle smyslu to smysl prostě nedává. Jo. Takže zachování, systém se vždycky bude snažit zachovat sám sebe, protože to je obrovská politická, ekonomická moc, proti které musí povstat výrazná kritická masa populace. To je jedna věc. Jo? Jak se ale dají zmírňovat tyhle ty věci tím politickým tlakem? Tak to je tlak na univerzální základní příjem, pak tlak na limity mest a bohatství na osobu, vládní dotace, které by spíše směřovaly k menším spolkům než ke korporacím, takže spíše finančně motivovat menší spolky, které mají a budují cosi udržitelného, které se snaží osamostatnit a tak dále, které nemají a neustále bojují s penězma, já to tady taky vidím. Prostě to jsou věci, které by měl
stát hlediska své moci podporovat, ale samozřejmě, které půjdou vždycky proti trhu jako takovému. Univerzální standardizace komponent výrobku a tak dále, tak víme, co dělají firmy, jak si každý vytváří své vlastní komponenty a pak je to nekompatibilní a plýtvá to a dělá to větší a větší odpad, to je vlastně na zamezení odpadu a podobně. No a prostředky samozřejmě na vyrovnání bohatství, a to už jsem některé tady řekl. Důležitý ale, co je kromě tohoto, toto není tak důležitý, když to vzájemně souvisí potom zpětnovazebně, protože důležitý je návrh. Nejdůležitější ze všeho je návrh, to znamená mít jasno, co chceme a navrhovat od malých domácích systémů přes lokální systémy až po regionální systémy, případně celý stát, a nakonec globální přístup holistický v rámci celé ekonomiky. Takže to, že každý má začít u sebe a je to tady v podstatě řečeno, každý může dělat to, co mu dává smysl už teď, i když někdy těžko, když je závislý na těch penězích, ale alespoň co se dá. A minimálně to, co se dá, je minimalizovat svou spotřebu například, protože tím dáváme, to je vlastně to, co pokládá ten systém. To znamená pokles spotřeby, pokles HDP znamená samozřejmě pokles i pracovních míst. To znamená propouštění, což je zase další problém pro lidi, kteří měli práci a zítra jim mít nebudou, protože civilizace se rozhodla, nebo část, výrazná část lidí se rozhodla méně a méně spotřebovávat, protože zjistila, že to ani nepotřebuje toho tolik, že to je jenom vynucené reklamou. Že, jo. A tím sice na jedné straně připraví ty lidi o práci, ale na druhé straně zvýší tlak na politické řešení, což potom samozřejmě zvýší tlak například na základní příjem, aby to jsou ty kompenzace, které právě musí dříve nebo později začít kompenzovat tu automatizaci. Ano. Takže to zase podpoří ten aktivismus ve sféře požadavků, ale musí tam být ten návrh. Lidé musí prostě začít sami prostě něco tvořit, něco dělat, něco, co rozšiřuje například vědomí ostatním. Ať už je to vzdělávání, ať už je to nějaká mechanická tvorba, to může být cokoliv, lokalizační přístupy, vlastní potraviny, jo, automatizované vlastní farmy, to se může potom dít na bázi regionu. Obcí například pro obec není problém dneska postavit automatizovanou farmu na potraviny, tak aby ta obec měla potraviny zdarma. Jo, pro město taky, akorát, že k tomu je potřeba samozřejmě nějaká finanční částka, což samozřejmě zase souvisí s tím politickým nátlakem, aby se tohle to podporovalo. To znamená, že tady vidíš, Pavle, jak ty mechanismy jsou vzájemně v rozporu, že vlastně ta politika nepodporuje tu samostatnost a tu lokalizaci a potraviny zdarma a práce, jakoby co nejvyšší automatizace a zbavování se pracovních míst. To znamená, že tady neustálá politická diskuze o tom, jak zajistit pracovní místa, jak snížit nezaměstnanost a tak dál. I když samozřejmě ekonomové vědí, že určitá míra nezaměstnanosti je potřeba, aby ten trh vlastně měl svoji funkci, protože nabídka, poptávka a tak dál, ale přesto všechno to nedává. To je prostě naprosto, když se na tím podíváš jako humanoid, jako člověk, který prostě má rozum a srdce, tak ti to nedává prostě smysl. To prostě je sebevražda, to, co se dneska děje v ekonomice celkově. No a třetí další věc je důležitá, odmítnutí tohoto systému, což některé organizace už dělají, aspoň částečné odmítnutí. Souvisí to v podstatě s tím, že lidé se začínají tak organizovat do nějakých kolektivů, skupin, zavádí se sdílené knihovny, teď nemyslím knihy, ale myslím jakékoliv výrobky, že lidé sdílí, nemusí kupovat nové, ale ty výrobky, které jsou nevyužité, tak vlastně může je využít někdo jiný, u jednoho třeba ne, u druhého ano, takže vlastně tím se ta využitelnost těch výrobků jakoby zvyšuje. Jo, podobně je to třeba s autami, že vlastně víme, že dneska vlastnictví auta je zbytečnost, protože ve skutečnosti je využito pouze 5% automobilů. A kdybychom vzali redundanci na 10 až 20%, tak 80% automobilů skutečně není potřeba dneska vůbec, že se dá sdílet 20% i s velkou rezervou. Jo, takže to je to, ta ekonomika sdílení, to je vlastně věc, ke které to směřuje postupně. A víme, že tady máme kola všude, že, ale to ještě není skutečné sdílení, to je takové přechodné, je to ještě financované, placené. Nicméně jsou tady první věci, které se dají použít, případně založit nějaké skupiny. Je to těžké samozřejmě bez peněz, ale funguje to evidentně, jak je vidět. Jo. Já sám bych třeba to neuměl, zase umím jiné věci, ale opravdu obdivuju ty lidi, co tohleto začínají a dělají. No a samozřejmě pak je tady ten psychologický aspekt, že vlastně
lidé, kteří mají velké bohatství a ještě se tím chlubí, tak ta veřejnost by je prostě měla přestat respektovat. Prostě je to něco, je to ten psychologický aspekt, že vlastně lidé by si měli začít uvědomovat, kde jsou ty hodnoty. Jo? Že vlastně lidé, kteří mají nesmírné bohatství a kupují si drahé výrobky, které jsou až zbytečné a chlubí se tím, tak vlastně podporují vlastně celosvětové strukturální násilí. A tohle to by se rozhodně nemělo slavit například v médiích, jak se oslavují nějací bohatí lidé, že nadace a že přispěli a tak dál a tak dál a teď mají to a to. Takže to jsou třeba takové věci, které vlastně kultura, naše kultura podporuje stále ještě. Jo. Takže nehledě, nepočítám teď ty reality show, které se dějí v televizi, což je děs a hrůza, na co se lidi dívají dneska a co zřejmě asi má tu sledovanost, protože jinak by to asi nevysílali. To znamená, ta kultura, to myšlení se napřed musí taky ruku v ruce s tím měnit. Jo? A jakmile se změní myšlení, tak se mění automatický systém. Prostě my skutečně máme jenom to, co si zasloužíme. Jak skupinově myslíme, globálně jak myslíme, tak takovou máme společnost. Takže já můžu udělat jedině to, protože se to snažím tímto způsobem dostat přes svobodný vysílač, přes tebe, Pavle, zatím do povědomí, aspoň z té skupiny lidí, která nás poslouchá. Protože to považuji za absolutně nejdůležitější věc této společnosti, co by se měla řešit, protože pak můžeme řešit cokoliv jiného. Ale zatím nemáme možnost, zatím nám systém brání v tom, co bychom mohli dělat, co bychom chtěli dělat. Já bych taky dělal nejradši jiné věci, jo? Ale tohle to je věc, kterou dělám rád, protože to dává smysl. Jo? To znamená, přesto, že bych v jiné společnosti vytvářel jiné hodnoty, možná, že bych vůbec, já jsem nebyl nikdy řečník a nikdy jsem si nedokázal představit, že bych přednášel na škole jako učitel, ale já jsem si říkal vždycky, že se ty někde jako zašiju. Ty už ale jako víš co, dneska bych klidně přednášel, ale kdo mě tam pozve. Říkám, ty už jsi jako já, ano. Ta práce dává smysl a když vidíš zpětnou vazbu, že to má nějaký efekt, no tak to je to ta největší radost. Když jsem stál za mixpultem a druhý za mikrofonem a tlachali, tak jsem to prostě ozvučoval a nemluvil jsem o tom. Dneska, když bych měl co říct, tak už zase jsou lidi, kteří to budou odmítat a chtí slyšet ty tlachali zase. Jo, je to zajímavý, ale prostě je to tak, prostě hodně lidí tady s tím, co jsem říkal předtím v tom pořadu a vlastně jsem říkal naprosto to samé, co říkáš ty teď, akorát ty to říkáš teď mnohem, mnohem košatěji, mnohem rozvětvěněji, s mnohem více prostě souvislostva a podobně. No tak prostě nesouhlasí, dostávám tady za to vynadáno, že jsem byl hnusnej, jak s těma volbama, že prej to je špatně a tak dál, taky s tím trolem, který mi tam asi tak půl roku napadá nejenom mě, ale všechny a pak když po něm chci vědět, jak se jmenuje, tak jsem byl hnusnej prej. Tak s tím Pepou z Prachatě, stejně píše z Pardubic, který celou dobu říkal, že to všechno mu řekne a když zavolá potom, tak úplně víceméně to můžu brát jako podraz. Tak prostě to je jedno s druhým, prostě to je zvláštní. No. Prostě lidi nechtí slyšet řešení, lidi chtí slyšet to, jak na toho druhého nadávat. Hele, kdyby si tady všechny pomlouval, říkal si, jak to stojí za hovno s prominutím, jak je to špatný a vůbec se nezabýval složitým podle nich řešením, ano, no tak budou spokojeni mu říkat, jo, ten má pravdu, hele, ten mu to natřel, ten mu to dal. Prostě lidi chtí bojovat, i když ví, že nemohou nic vybojovat, protože systém jim to neumožní. Bojem se nic nevyřeší, to přece je ti jasný taky, že jo, takovým klasickým bojem. Jo? Takže, no, takže něco jiného je třeba, když se lidi chtějí odreagovat, ano, ty emoce a jít na nějaký třeba fotbalový zápas nebo hokejový zápas, to je podobný vlastně, i když jdou do té demonstrace, oni, to jsou emoce, to vlastně není o ničem jiném, jak si ulevit. Jo? Ten systém jim nedovolí jinou úlevu, takže udělej aspoň toto. Ale pravdou je, že my pokud se chceme dostat dál, my musíme použít tu naši inteligenci, stát se prostě rozumnou civilizací, rozumným člověkem. Já to znamená, my se musíme začít vzdělávat a vidět ty věci v souvislostech a najít tu příčinu. A já se tomu snažím takhle aspoň pomoct, ale je to o tom, že by se ty informace měly sdílet. No, samozřejmě, že
asi všechno funguje tak, jak má, protože pokud ta myšlenka je správná, kterou tady hnutí jakoby obhajuje, tak se stejně jednou snad prosadí. Jo? Ale pravdou je, že zbytečně si vyčerpáváme drahocené zdroje, protože ten systém je prostě neefektivní ve svém hospodaření. Já už jsem ti, párkrát jsem to tady říkal, že myšlenka je velmi správná, Petře. Myšlenka je velmi správná. Já jsem jí schopen pochopit úplně prakticky do detailu, ano. Jo, že vlastně, správná. Že ten systém v podstatě je ve své fungování tak neefektivní, že uživí, dejme tomu, efektivně 2 miliardy lidí. Jo? Máme tady 7 miliard a máme tady obrovský problémy. A pokud ale bychom se zefektivnili v uvozovkách v té ekonomice, překlopili se do té ekonomiky založené na zdrojích nebo na přírodních zákonech a zdrojích, tak by to znamenalo v té konečné fázi, že teoreticky bychom uživili 30 tisíc miliard lidí. To znamená, to je vyloženě jenom teoretická kapacita týkající se potravin. Nemluvím teďka o energiích. Je to všechno v definici hnutí Zeitgeist, tyhle ty kalkulace, anebo v té nové knize, kde je to trošku ještě možná opravený. Takže já bych to řekl takto. Ty čísla jsou šílený v některých případech, ale když vám někdo bude tvrdit, že lidstvo nemá energie, energetické zdroje na to, to znamená, to se týká té elektřiny a tak dál, když dojde ropa například, že nemáme alternativní zdroje, tak jako dneska víme prostě, že máme obnovitelné zdroje a ty kalkulace tam jsou, které jsou vědecké, že každé z těch čtyř pěti základních médií, hlavních, které by napájelo tuto planetu, je samo schopno uživit současnou spotřebu. Jo? A dokonce některá výrazně převýšit. Jo? Co se týče geotermální například, a je tady na 3000 let a to je jenom nepatrná část. Navíc se to ještě pořád obnovuje, co se týká sluneční, solární nebo větrné. Podívejte se na ty kalkulace, není to problém. My nemáme energetický problém, my máme problém s tímto systémem, který tomu brání, který má rozdělený trh a vlastně i ropné společnosti a podobně energetické společnosti, které vlastní a jsou závislé, jsou dominantní, takže ovlivňují prakticky státní politiku, všechno, to je vlastně jedna skupina, která zastřešuje jedna druhou, to znamená, že tady demokracie je odsunuta úplně někde jinde, lidé o tom nemají vůbec šanci rozhodovat. Navíc ty informace, které bychom se rádi dozvěděli, kolik je skutečných zásob, tak ty si tyhle ty korporace například tají, takže jsou určité odhady nezávislých ekonomů, ale bohužel tu pravdu nad vlastnictvím se dozvíme teprve až tehdy, až ty zdroje budou, pokud budou, ve společném dědictví celé planety, to znamená až skutečně tu ekonomiku, a nebo se to rozvíme, až ty zdroje dojdou v dostatečné míře, že se to projeví v té ekonomice, jo. Více. Ale víme, že zhruba, že za tím ropným zlomem už jsme, tak jako tak, a že příští čerpání. Mimochodem, ty křivky, jak jsem se o nich zmiňoval, jak se potom v roce 2050 střetnou všechny tyhle ty prvky, ty negativní externality, které potom vyvrcholí v tou obrovskou destabilizaci celé společnosti, tak to je ten horizont zhruba kolem toho roku 2050. To vychází z těchto trendů, z těchto prognóz, z těchto vědeckých údajů, které už dokážeme vyčíst. Ale je tam jedna zajímavá věc, která se projevila právě díky té zvýšené technické efektivitě, kterou vlastně dosahuje průmysl. Jo, díky moderním strojům, počítačům, technologiím a tak dál. My máme dneska vylepšené technologie třeba na čerpání ropy. Jo, Pavle? Mm-hmm. Čerpání ropy, víš, ty břidlice a takové ty věci, které se teďka v Kanadě a možná, že jsi viděl ty záběry, které velmi, dneska... Velmi neekologická. Ta devastace té přírody, to je jedna věc, to je ta externalita, ale problém je to, že díky té vylepšené technologii jsme dokázali, najednou třeba si zaznamenal, že se přestal mluvit o ropném zlomu. Jo? Ano, přesně tak. A proč se o něm přestal mluvit? No proto, ne, že by ty věci udělali chybu ve výpočtech, protože ty výpočty pořád platí. Jo? Ale to, co nebylo zakalkulované, je, že se nevědělo, do jaké míry se vylepší ta, která technologie. A oni tím, že jak se během let vylepšovala technologie, tak vlastně se najednou, protože to je vlastně ta efemeralizace, to je vlastně ten princip toho, že děláme stále více za méně, že dokážeme dneska vytěžit vlastně tu energii, nebo tu ropu, nebo ty oleje, nebo ten plyn,
z věcí, kdy jsme to třeba před 10, před 20 lety nedokázali ještě, jo, tak efektivně. Takže a podobně je to třeba s energetickýma turbínama třeba v rámci mořských proudů, které třeba kdysi předpokládali, že ten proud musí mít minimálně, myslím, 3 nebo 4 uzly, dneska už to dokážou nad 2 uzly vytěžit. To znamená, že tím, že my zvyšujeme, že ten vědecký výzkum jde pořád dopředu, tak my vlastně díky té zlepšené technologii a zvýšené efektivitě dokážeme jakoby odálit ten konečný pád té civilizace nepatrně a na té křivce uvidíš, že vlastně i při započtení takzvané, říká se tomu kontraefektivita nebo prostě efektivita, která brzdí ty negativní trendy. Jo? To znamená, ona jakoby umožňuje té civilizaci žít o něco déle, proto se o tom přestalo mluvit, jakože ještě máme dost, ale problém v tom je, že si více jakoby zabruslíme do toho většího problému, jestli mi rozumíš. To znamená, když ten problém jakoby jsme oddali, tak jsme přestali třeba propagovat zelenou ekonomiku například tolik. Protože když hrozil ropný zlom, tak prostě byl boom zelené ekonomiky a najednou se to jakoby vytratilo, protože se zjistí, že se vymyslí technologie, kdy ještě ty společnosti jsou podporovány těmi technologiemi a dokážou vytěžit ještě z toho, co zbývá více, jsou efektivnější. To znamená, jakoby ten krach se oddálil, ale bude o to horší. Protože potom už, jo, abys mi rozuměl, ten proces krachu civilizace nelze zastavit v tomto systému, pokud zůstane trh fungovat tak, jak funguje. Tyto trendy jednoznačně určují naši budoucnost, ale protože víme, že jsou tady, že tady hrají roli ještě ty faktory vzdělávací a technické, jak jsem uvedl, tak jsme schopni díky tomu vzdělávání možná, věřím tomu, jo, to je otázka už té víry potom, protože nikdo neví, jak to dopadne. Jo, takže jsme schopni, pokud to každý předá dál a bude vlastně dělat to, co mu dává smysl, tak jsme schopni prostě nějakým způsobem evolučně do té ekonomiky přejít, i když třeba nebude úplně ze začátku tak ideální. Jako určitě bude potřeba začít těmi změnami, kompenzacemi. To znamená kompenzaci například základním příjmem, provést prostě kompenzaci, ať už úplně jedno, jak to nazveš. Jo, je to jenom název, ale musí být vytvořeny kompenzace pro to, za prvé právo na život, kompenzace pro podporu života a naprostá změna filozofie, protože musíme si uvědomit, že zdroje jsou omezené pouze absolutně na planetě, ale pokud se zefektivníme jako společnost a nastoupíme na opravdovou dráhu ekonomiky, ne té odvozené, té, které teďka říkáme tržní ekonomika, řízená penězi, která je plýtvající a neefektivní, takže není vlastně ekonomika, ale říkáme ekonomika. Takže pokud se dáme na dráhu té přírodní skutečné ekonomiky, že budeme hospodařit nikoli z penězi, ale ze zdroji, protože nejde o peníze, ale jde ve skutečnosti o zdroje, které nás živí. A k tomu jsou samozřejmě nutné určité ty předpoklady mentální a tak dál, osvětové politické zákon, lidé věří v zákon, ale já to řeknu na rovinu. Ústava, zákon jsou jenom papíry. Ve skutečnosti, kdyby se lidé rozhodli a pochopili a vytvořili kritickou masu, tak jsou nad zákonem. Jo? Celou dobu to znamená, to říkám. Já můžu respektovat zákon do určité míry a dokonce jsem někde slyšel, nevím, že je to pravda, že pokud zjistíš, že je něco ve společnosti špatně, tak je tvoji povinnosti to změnit, kdyby jsi byl proti zákonu. Jo. Přesně tak, ano. Ale to jsou je. Takové, tak to jsou to všechno je. Fráze, které se říkají, které zní dobře, může to být součástí nějaké ideologie, ale pojďme se na to dívat spíše technicky, ať nezabředneme zase do nějakých krásných řečí. Jo. To znamená, že opravdu je to jenom o tom, že pokud dáme politiku stranou, pokud dáme všechny ty ideologie stranou, začneme používat zdravý rozum, začneme se vzdělávat a vycházet z vědeckých údajů a fakt a budeme pěstovat to systémové a kritické myšlení, tak nemůžeme udělat pak chybu. Jako lidstvo zákonitě dospějeme, potom už ty názory nás nebudou rozdělovat, ale ta jednotná myšlenka nás bude spojovat, protože všichni si to dokážou odůvodnit. Nepotřebují lidi už radit, jo? Navíc ta diskuze samozřejmě bude probíhat neustále, protože bude společenská, ale musí se to dostat prostě na veřejnost, musí se dostat do médií, musí místo politických debat by tam měly být tyhle ty debaty s lidma, aby lidi říkali, proč základní příjem, proč toto, proč ne toto, co to způsobí, aby tam viděli ty příčiny a následky, protože ten svět je propojený
A my máme těžký problém, pokud budeme věřit, že tento systém nelze porušit, nelze přestoupit, protože pokud opravdu budeme, protože v tom uvidíme obrovskou složitost. Já si vůbec nedokážu představit, že kdybych nedal stranou politiku a současný zákoník a já nevím, když to vidím, to je absolutně neprůchodný systém. Jo? Ten systém nelze legálními prostředky prostě projít a přebít tak, aby se změnil v něco jiného. To prostě nejde. On zůstane pořád stejný, bude maximálně mírně mutovat. Podobně jak zmutoval kdysi obchodní nebo kapitalismus obchodníků, kdy vlastně všechno bylo založené na materiálních produktech. To znamená, nebyla financializace ještě. Jo? A tenhle ten kapitalismus, to ten raný kapitalismus, dejme tomu, který už vlastně vznikl s tou technologií a prodávají se výrobky a tak dál, tak zmutoval ve finanční kapitalismus. To znamená, my vlastně žijeme ještě v zajímavějším období kapitalismu, kdy vlastně tady nastala financializace trhu, kdy vlastně jenom prodej peněz, prodej jenom finančních produktů vydělává peníze a máme tady 96% veškerých světových peněz je v podstatě je odvozená ekonomika, jo. Je vlastně ekonomika, která s realitou ani s tou normální výrobkovou realitou nemá prakticky nic společného, protože akciové společnosti jsou ohodnocovány jak? Podle nálady lidí, že jo? Podle toho, jaké mají zprávy, podle toho, jaké lži se napíšou na internetu o kom, tak vlastně podle toho akcie rostou nebo padají. To znamená, že tahle ta celá virtuální ekonomika, tahle ta hra je ještě další hrou ve hře, ano? To znamená, to je něco děsného, kdy lidé vydělávají na ničem, nic neprodukují, ale důsledky to má katastrofální, protože to dělá z národu chudáky. To vykořisťuje celé národy. To znamená prakticky dneska, já to řeknu na rovinu, já jsem taky se podílel na, jakoby v rámci finančnictví relativně kdysi v podnikání. Takže o něčem částečně tomu rozumím, jakoby, ale problém je v tom, že logicky, když nemám informace, tak jdu do čehokoliv, co mi přinese peníze, co by mohlo dávat ještě nějaké smysl v té době. Ale problém je v tom, že když tohle to pochopíte, jak to funguje, tak nemůžete se na tom dál podílet. A stejně tak dneska považuji lidi, kteří dělají ve finančním průmyslu a vydělají třeba na akci a podobně, že podporují celý ten systém a podporují celé toto strukturální násilí. To znamená, odepírají lidem v podstatě i právo na život svým způsobem. Jo. Takže já, toto je můj pohled v současné době na celý tenhle ten moloch. Začíná to bankama, pokračuje to přes pojišťovny, přes různé fondy, až akciové trhy, až k derivátům. To je navíc všude kvete korupce. To korupce kvete mimochodem velmi, velmi dobře mezi všemi korporacemi a do toho stát a občan běžně ani nemá nárok nahlédnout, ani to není otázka politiky, protože to není ve státní správě, takže tam nevidíte, kdo koho jak uplácí a kdo prosadí, jaký produkt na trhu. To znamená, že to souvisí potom s tím, že na jedné straně trh vytváří nebo iluzi jakési svobody. To znamená, kdo má peníze, že každý má právo podnikat, každý může si vytvořit a prodávat prakticky téměř cokoliv. A zajímavý na tom je ale, že ten čistě volný trh, který propagují někteří ekonomové, tak ten vlastně vede k tomu, že ten volný trh je potlačen v podstatě, protože kdyby skutečně byl volný trh bez státních regulací, zásahů, tak by nejenom požral sám sebe, protože potom ty můžeš podnikat jako podnikatel v čemkoliv, ty můžeš kohokoliv, ty si můžeš koupit nejenom produkt a prodat ho, ty můžeš koupit i službu a prodat ji. A když je politik, ty můžeš koupit politika, který ti poskytne určitou službu a díky té službě získáš strategickou výhodu na trhu, díky té strategické výhodě vlastně zlikviduješ konkurenty. Takže ty volným trhem, volný trh jde sám proti sobě, protože volný trh dokáže zlikvidovat konkurenci, takže popřít svobodu druhého. Volný trh funguje tak, že si dokáže, že díky tím, že jsem svobodný a můžu volně podnikat, dokážu pomocí volného trhu zařídit to, aby byla potlačena svoboda ostatních. Ano? Mm. Takže to je takzvaný taky rozpor, jo? Rozpor trhu, rozpor, který vlastně se uvádí. Škoda, že vlastně tyto věci se neučí dneska na základních, na středních školách, na vysokých jako povinný předmět, protože sice
Povinnost, komplikovaný. To je moc komplikovaný. Není to komplikovaný. Není, ale... Ty základy. Přitom jsou to jenom, je to jednoduché věci, když to potom člověk vidí. Ano, přesně tak. Ono to je jednoduchý, no. Ale je to dotažený do velké složitosti, úmyslně. A pak to vypadá, to je komplikované. Ono se to tváří, jako, že to je složité. Ano, lidi, že ať se nebojí složitosti, ať si nemyslí, že ekonom má nad něma převahu. Ve skutečnosti to není pravda. Přesně tak. Mnoho lidí, kteří dělají práce, úplně obyčejné práce a mají v hlavě prostě nádherně jasno, protože to vyplývá z té praxe. Já tvrdím jednu věc, že většina lidí v této republice má větší hodnotu v myšlenkách než jakýkoliv politik. Jo? Protože ať je opravdu to si dovolím říct, protože to, co sleduju v té televizi, to je katastrofa občas. Já to nemůžu sledovat, se přiznám. Jo? Já jenom přeblikávám kanály a hledám, na co se dá někdy podívat, jako třeba dokument nebo tak. A opravdu občas se dostanu tím přecházením těch kanálů na nějaký rozhovor nebo na nějaké zprávy a vydržím u toho 5 vteřin, protože mě z toho nablítí normálně, co ty lidi tam říkají, jaké nesmysly, co řeší. Jo, my tady máme opravdu vážný problém jako civilizace, jako lidstva, oni tam řeší kraviny. Jaké nesmysly, kde jsou to vzdělaní, studovaní lidé s vysokoškolskýma titulama? Neblbně, to přece nejsou nesmysly. Ne, já nevěřím, že mají vysokoškolské tituly. Nevěříš? Nevěřím. Nevěříš. Jako nevadí, je to jenom víra, takže tomu to mám právě. Ale nevěřím tomu, že by normální člověk jako tohle to říkal. Jo. Ne, Ne, není to o titulu, samozřejmě. Víme, že to není. Normální by to neříkal, říkají to jenom čistýma titulama, genderovýma školama a podobnýma. A kolikrát i ekonomové. Ekonomie, je podle tebe ekonomie věda, nebo totální nesmysl? To současná ne, ano, samozřejmě. Skutečná ekonomie je vědou, protože to, ano, co já studiu, ale ne to, myslím, to současná. Protože my vycházíme z vědeckých výzkumů, které až už z oblasti sociologie, jo, samozřejmě technické vědy a tak dále, o tom ani nemluvě, tam je to bez diskuzi, tam ani nepotřebuješ důkaz, prostě ten přístroj by funguje nebo nefunguje, jo. To je to jednoduché, jo. A to stejně je ve společnosti, protože tady nejde o izmy, jak už jsem mnohokrát říkal, nejde o to, jestli se tomu bude říkat socialismus, komunismus, kapitalismus, fašismus, to je úplně jedno. Ale to jsou ty asociace. Já řeknu fašismus, a to je špatně, jo. No jasně, samozřejmě. A já řeknu komunismus, a to je špatně. Já řeknu kapitalismus, no, to vypadá zajímavě, jo. To je svoboda, že jo, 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 a to funguje takhle. Tak se běž podívat na tu chudinu ve světě. Já ti řeknu přesně. Tu nechci vidět, tu nechci vidět. 60% lidí, a teď někoho budu šokovat a určitě mi bude odporovat, ale to jsou výzkumy. Existuje takzvaná etická hranice chudoby, která byla stanovena OSN. Ta je v současné době 1,9 dolarů na osobu a den. 1,9, no dejme tomu 2 dolary na den. Jo? To není etická hranice, pardon. Omlouvám se, beru zpět. To je takzvaná hranice chudoby. Pouze hranice chudoby. Hranice chudoby 2 dolary na den. No kolik je to? Kolik je dolar? 20 korun? Takže to kolik na den? No jasně, já to vím. No. Kolik je to na den? 50 korun řekněme. No. No dejme tomu, kolik je to za rok? No, to je ono. No kolik, počítej, mě se nechce. No tak kolik, 600, 700, krát, no. Krát 365, že jo? Jo, takhle, to je vlastně 365, já to bral krát 12. Takže to kolik za rok? Počkej, na den si říkal... 50 korun na den, dejme to. 20 korun krát 365, no tak počítej, no já nevím, do prkna. To taky neumím tak rychle spočítat. Ať je to jedno, 15 tisíc nebo kolik, nebo 1500 no, asi. Tak si nebo... představ, že bys měl, já nevím, 10, 15 tisíc, i kdybychom přidali. 1500 dřív to asi bude. Za rok. No. Kolik je to za měsíc? To bude asi 1500. No, ne, 1500 za měsíc, ne? No to není, 15 to asi bude za rok. Když je to 15 korun, není to krát 300, 3x 30 krát 5 je... Je to 15 tisíc za rok, jo? Já 15 tisíc, jo, už se úplně... Já už mám dost. Já ti to řeknu 1,9 krát... Kolik je dolar? 20 korun? No, řekněme 22, ale neřešme to. To jsou takový detaily prostě. Ne, já ti to řeknu přesně, protože to nejsou detaily. 365, počítáme do toho i víkendy samozřejmě. No to máme 41,80 korun za den a to máme 15 257 za rok, tak jsme to zhruba trefili. No. Takže máme 15 000 korun ročně děleno 12, takže to máme měsíčně nějakých 1200 korun. Tak se chci zeptat teďka obecně do fóra všech lidí,
jestli by dokázali vyžít v České republice za 1200 korun měsíčně, jo, kdyby neměli žádné jiné kompenzace, jenom těch 1200, to znamená, kdo zaplatí nájem, kolik stojí potraviny, jo? To není všechno. Chci jenom, abys to udržel v hlavě. Takže, toto je takzvaná hranice chudoby ve světě, která byla stanovena OSN. Byla stanovena ještě vypočítaná odborníky, těmi skutečnými odborníky, nezávislými, že existuje takzvaná, no, měla by existovat takzvaná etická hranice chudoby a ta by měla být, myslím, 3 až 5 násobek té stanovené, kterou stanovilo OSN. A vychází to, já to teďka nebudu už počítat, vychází to kolem 740 dolarů na osobu a den. A toto je takzvaná etická hranice chudoby, to je opravdu minimální, co by mělo být, ale když si to opět přepočítáš na ty koruny, případně na to životní úroveň v daném státě, tak zjistíš, že je to opět o ničem. Jako pořád je to ale lepší, jo? Ano. Nicméně, dobře, berme to jako fakt, existuje nějaká etická hranice, OK. Tak, a teď to podstatné. Pokud bychom vzali údaje tyto, které jsou taky mně moc veselé pro ty lidi, že berou nějakých 7 dolarů denně na to, aby uživili sebe a životní náklady, tak zjistíš, že po přepočtu na celý globál vychází, že pod hranicí, pod touto hranicí chudoby, etické hranicí chudoby, existuje na celé planetě 4,2 miliardy lidí. Je to 60% zhruba lidí, více než polovina lidí na celé planetě je pod etickou hranicí chudoby. Ale proč OSN uvádí tyto malá čísla záměrně? Víme dneska, že z těch malých čísel nevyžije nikdo. Prostě to není možný. Jako vůbec nechápu, jak to ty lidi dělají. Ale proto oni uvádí pravděpodobně z toho důvodu, že to vypadá dobře. Že to nebude potom 4,2 miliardy, ale bude to třeba jenom 2 miliardy lidí, kteří jsou pod hranicí chudoby. Problém v tom je, že oni se musí něčím pochlubit. A oni se musí pochlubit tím, že, jak se říká, oni se snaží pomocí banka, jak se říká, Mezinárodní světová banka, Mezinárodní fond a tak dále, vlastně poskytují půjčky, dělají restrukturaci ekonomika a potřebují čísla. Potřebují čísla, jak to pomáhá lidem. To znamená, to je jedna z dalších lží, která vlastně funguje podobně, jak se lže z hlediska inflace, jak se vlastně mění ty balíčky, na základě čeho se počítá inflace v každém státě. Česká republika to jenom převzala po 89. roce od Spojených států, od západního světa. To se ve Spojených státech dělalo úplně běžně, že se přepočítávaly balíčky, aby inflace vycházela přijatelně. Protože v okamžiku, kdyby si zjistil, že inflace je 20 nebo 30%, protože se změnily ceny určitých potravin a určitých základních výrobků, takovým způsobem, že ta inflace opravdu je vysoká, tak oni udělají to, že už změní balíček, že změní, že některé dražší potraviny nahradí náhražkami, jinými typy potravin, které jsou levnější, a stanoví to jako základní potravinu. Takže potom v přepočtu vychází inflace níž. Jo? Ale toto je běžná praktika, to znamená, je to opět další lež, která se předkládá lidem a do médií. To je běžná praxe a rutina, ekonomové to znají. Jo? Takže tomu se říká ekonomika dneska, jo. Takže já to vím samozřejmě. Já vím dávno, že ekonomika není věda, ale naprostá pavěda. To nemá s vědou nic společného. Mluvíme o té současné. Ta současná. No samozřejmě bavíme se o té současné. Pseudoekonomika. Antiekonomika. Podobně jak máme pseudodemokracii. Já tomu neříkám demokracie, co je dneska, to je takzvaná pseudodemokracie. Nebo popkulturní verze demokracie, ale s demokracií to nemá téměř nic společného. Jenom to, že si tady můžeme vykládat do rádia to, co nás napadne, ale jako, abych já šel k volbám demokraticky a něco ovlivnil, tak z toho už jsem vyrost. Jo. Opravdu to je nesmysl, protože jako, víš, co jsou volby? To, jak jsi říkal na začátku pořadu, jak ten systém má fungovat, to je to, co se děje v reálném čase, to, co dneska lidé pomalu a začínají dělat přes internet, to znamená, oni lajkují, oni dávají někomu hlas, protože se jim to líbí nebo nelíbí. To znamená, to je něco, co běží neustále online každou vteřinu a každou vteřinu miliardy lidí hlasují neustále, ať jsou na internetu, ať jsou kdekoliv, ať kupují to nebo ono, tak vlastně to je ten skutečný hlas, který když se zavede
do té ekonomiky a bude relevantní a dokáže tu ekonomiku okamžitě ovlivnit, tak samozřejmě to je o něčem úplně jiném. Takže jsme za 2-3 hodiny došli opravdu k tomu, že ty volby, tyto volby, o kterých nám mluví, že jsou, že je to jediný prostředek, jak můžeme něco změnit, tak jsou skutečně jenom k tomu... Jediný prostředek, jak něco změnit, aktivismus. Tak. Protože já jsem byl znát, taky šel do politiky a zjistil, jenom do komunální politiky a byl tam chvilku a zjistil, on si to asi potřeba vyzkoušet, prostě kandidoval a inteligentní člověk a zjistil, že... A pak jsem se ho ptal, schválně jsem byl zvědavý na jeho poznatek. Ptal jsem se ho, tak co, tak myslíš, že politikou se dá něco změnit? Ani na komunální úrovni ne. Představ si to. Kdo to byl? Já jsem přeslech jméno? Ne, to ti neřeknu, to je známej. To známej, jasně. Toho neznáš. Ale tak, to je celkem jasný. Ne, já myslím, že to byl někdo jako známý. Ne, nikdo známý tvůj, je to vyložený. No. Takže já to vím. To ti říkám, můj poznatek, že prostě já si ty věci taky ověřuju. Já vím, že třeba politikou nic moc nezměníme, ale potom se zeptám těch lidí, kteří tam teda jsou a nahoru s nimi mluvím, prostě tak, jaký z toho mají pocit, jakou mají zkušenost, ale já myslím, že není nikdo, kdo by řekl, že se tam něco dá změnit, ale navíc spousta lidí, co odešla z politiky. Proč tam teda zůstávají neustále, víš, to je takový... Ne, tam se to mění, ne, tam se to furt mění. Tak dobře, tak co by taky dělali? Musíš to brát tak, že pokud se tam udrží, tak je to jenom buď sebezáchovy, že kdo by je platil pak. Jo? No, jestli jsou nepoužitelný pro život. Maximálně by museli podnikat. Ty jsi mi zase nenechal dopovědět tu myšlenku, takže ty volby, o kterých nám říkají teď, že je to jediný demokratický prostředek, jak můžeme něco změnit, tak na to jim lidi skáčou. Ale ve skutečnosti celým tímto tvým dvouhodinovým minimálně proslovem si opravdu potvrdil jenom to, že tyto volby, tak jak jsou pojaté dnes, je opravdu jenom to, že jim zlegalizujeme jejich zájmy, jejich systém. Oni potom řeknou, no, když jste nás volili, vidíte to, volby pořád fungují, tak jsme tady zase, budeme to dělat tak, jak jste nás volili, budeme to dělat dál, furt stejně, protože jste nás, furt nás volíte. A o tom to je. Já pořád říkám, lidi si myslí, že když tam nepůjde dost lidí, takže tam půjdou jenom ti, kteří vlastně budou volit ten STAN a to TOP 09 a ty největší lumpy. Ale i tyhle ty lumpy, jsou pořád v těch mantinelech a pořád s tím nemohou nic udělat také. Bude to pořád stejně, ať je tam kdo chce. Já si dokonce skrytě přeju, aby vyhrali ti největší lumpové. No přesně tak, protože já chci, aby ti lidi konečně se probudili. Jo? Aby se probudili. Proto chození pro mě k volbám je nesmysl, protože mě úplně jedno, kdo vyhraje, protože vím, že kdyby to byl slušný politik a něco málo zlepšil, no tak se zmírní jakoby o sociální tlaky na určitou dobu, což potom má za následek mnohem horší situaci v budoucnu. Když tam budou ty lumpové a budou rozkrádat co nejvíc a korumpovat a rozkrádat co nejvíc, tak lidi si to uvědomí dřív. Jo? To znamená, mě opravdu je jedno, kdo tam je. To znamená, protože je to vím, že jedno, ten systém změnit nemůžu. Jedno. A můžu ho změnit tím, že tady dělám to, co dělám a můžu ho změnit tím, že k tomu třeba ještě přiložím do kotle, když to řeknu takhle. Jo? No, jako samozřejmě teď to beru čistě obrazně, protože ale nebudu ne, páchat tady nějakou... Tady je krásná odpověď. Na závěr bychom měli opravdu odpovědět. Máme možnost trochu přetáhnout, jo? Takže to opravdu, co teda by měli lidé dělat? Co teda by měli dělat, když ty volby... Ano, ty jsi to říkal celou dobu, já to říkám taky. Ne, ale sakra, asi to někdo pořád se na to jde ptá. Oni totiž si myslí, když řekneme, že nemají volby smysl, takže vybízíme prostě k pasivitě a že to vyhrajou tím pádem ty největší lumpové. No já taky říkám, že to je naopak. Že my naopak zároveň říkáme, aby byli naopak aktivní a aby právě tím, že jdou volbám, tak jsou pasivní. Ale víš co, Pavle, na druhé straně, jak už jsem řekl na začátku, na druhé straně musíme se říct, že pokud těm lidem nedává nic jiného smysl a vidí ten svůj tak smysl, tak to nemůžeme brát. Naopak. Ať tam jdou, protože to není, že něco zakazuješ nebo něco někomu vymlouváš. Já naopak věřím v to a vím to, že každý člověk potřebuje svoji zkušenost a svoje vlastní poznání. Ale to, co dneska říkám, a když to slyší takový člověk, který dneska ještě věří v ty volby a věří v systém a půjde k těm volbám,
tak za pár let si třeba na toto vzpomene a o to lépe a rychleji, když to potom skonfrontuje s tou budoucností, s tou praxí, která tady bude, tak zjistí, že jsem třeba měl pravdu, jo? Že jsi měl pravdu třeba ty, nebo Pepa, nebo Franta, protože všechno, co se dozví ten člověk, ve skutečnosti nezapomene. On na to nemyslí třeba celou dobu, ale potom si na to může vzpomenout, až přijde ta situace, až se zvýší ty tlaky. Nejhorší, jo, to znamená, že... Co nejhorší, že já nepotřebuju, abych měl pravdu. Já bych měl tak rád, aby měl pravdu někdo úplně jiný. Bohužel. Tak je to o tom, já, co funguje. Lidi pořád mi podezřívají, že se tady hádám, abych měl pravdu. Vůbec nevážení. Já vůbec nechci mít pravdu. Vůbec nechci mít pravdu. Všimněte si, že tak taky neříkám jako v žádném případě. Já, kdyby šlo o to slovo, tak já bych ho úplně vyřadil ze slovníku, protože to je tak blbý slovo s pomenutím pravda, protože nikdo neví, co to je a všichni by to chtěli mít. Jo? To je na tom to nejhorší. Já bych to úplně vyřadil, já bych to nahradil shodou. Ne, máte pravdu, ale máme shodu. To bych to nahradil. Takhle bych to bral, ale pravda... Zapravdu se lidi vodek živa prali a nikdo nevěděl, co to vlastně je. To je jak s tou historickou ženskou. Zapravdu se nemusíš prát, totiž většinou se pereš za názor, ale zapravdu se prát nemusíš, ale... protože opravdu jde všem. Ano, to je jak ta historická ženská. Napravdě se můžeme sjednotit a teď je jenom otázka. Pokud se sjednotíme na té cestě k té pravdě, no tak pak je to úplně jednoduché. Cesta k pravdě je vědecká metoda. Tam lepší metodu zatím neznáme a dokonce jsme se s ní narodili, protože jako děti jsme zkoumali svět a vědecká metoda není nic jiného než zkoumání světa a neustále ověřování a konfrontace s tou realitou. A to je vlastně poznávání pravdy, jo, krok za krokem. To znamená, pokud se shodneme, ano, použijeme vědeckou metodu a i v politice, v politice, já to tak říkám, ale i v tom sociálním řízení, ano, potom nemáme problém, protože potom všechno dokážeme velice rychle vyřešit. My máme problémy, protože nepoužíváme tuto metodu, ano. Jo, a teď co těm lidem poradit, si říkal. Na to je jednoduchá věc, dělejte, co vás baví. Jo, protože stejně budete nakonec, a to je ta podstata, musíte se cítit nějaké formě, v nějaké pohodě, protože tlačit něco násilím nedává smysl, protože v okamžiku, když se člověk dostává k určitým stupňům vědomosti, znalosti, tou konfrontaci s tím životem, tak stejně se to myšlení mění a člověk přichází na věci, které dělat může, které mu dávají smysl. To znamená, v mém případě to bylo tak, že já už nemůžu dělat věci, které jsem dělal v minulosti, protože mi už smysl nedávají, protože jsem se posunul někam dál. Takže to stejné je u každého člověka. Každý člověk je pouze, má svoji cestu, je v nějaké přechodové fázi a je ve vývoji, to znamená, berme to tak, že teď, tady a teď jsem slyšel nějakou informaci, tak buď můžu pokračovat ve vzdělávání, můžu, teď mě napadly třeba nějaké věci, myslím, ne mě, ale toho člověka, co bych mohl dělat, protože při tomto sice monologu nebo dialogu nebo diskuzi vlastně člověka napadají různé věci v tom společenském, jo, chaosu, takže je to o tom diskutovat. Možná stýkat se s lidmi, koho co baví, nebo na něčem pracovat, na nějakém projektu, které člověku dává smysl. Proto třeba hnutí Zeitgeist není o ideologii, dělejte to nebo ono, ale o té podstatě, o tom principu, že jsme společnost různých lidí a každý z nás má jedinečné schopnosti a vlastnosti, které může doplnit ten zbytek té společnosti. To znamená, že když opravdu uvolníme lidem ruce a lidé budou vlastně schopni tím pádem rozvíjet svůj talent, tak jsou naprosto jedineční v tom a naprosto jedinečným způsobem obohacují každého z té společnosti. Jo? Takže to je podstata toho práva na život, který já obhajuji, a protože to dává smysl, má to logiku, má to morálku, je tam hluboká míra morálky a etiky. Právo na život, tento systém, pokud ho ještě nemáme odstraněný, jakože to nelze tak jednoduše, tak musíme ho nahradit čím novým a k tomu je potřeba určitá přechodová etapa, která probíhá už zhruba od průmyslové revoluce. Já to nazývám od průmyslové revoluce, protože opravdu je to přechodné období, které trvá a urychluje se. Já jsem to rozdělil dokonce ještě na dvě fáze. Průmyslová revoluce a potom informační revoluce.
takže ano. Je to sfázovaný. A s tou informační revolucí právě přichází nové možnosti, které tady předtím v průmyslové revoluci ještě nebyly. Já jsem se to už několikrát dotknul. Je to to, že my můžeme díky informačním technologiím nahradit současnou monetární splávu planety splávou inteligentní. A to jsme předtím nemohli. I když tady byly stroje a mechanizace, které vyřazovaly lidi z práce, vytvářely se nové příležitosti samozřejmě díky informačním technologiím a tak dále. Ale důležité je to, že pochopit, že my jsme neměli jsme ty technické prostředky na to, abychom mohli nahradit peníze. Abychom mohli nahradit něco, co má vyšší informační vypovídající hodnotu než peníze. Že peněžní správa zdrojů je velmi primitivní, jednoduchá, neposkytuje kompletní zpětnou vazbu informační na. Protože to peníze představují vlastně tu zpětnou vazbu. Ten trh, vlastně ta neviditelná ruka trhu je závislá na nabídce, poptávce, na nákupu, prodej. A tohleto, ta zpětná vazba se vytváří pomocí peněz. No ale je to vlastně velmi primitivní a mnohdy se zpožděním a nereaguje to na všechno a díky tomu se ten systém, protože nesplňuje ten základní zákon, Ashbyho zákon, tak v podstatě se dostává do stále větších a větších problémů, protože tam chybí ta minimální požadovaná rozmanitost systému. To vlastně tam se to reguluje pomocí úrokových sazeb a potom státními zásahy. Jo. Já bych chtěl nějak inteligentně to ukončit. Hele, přetahujeme 10 minut. Jo, my to předávujeme. Už jsou připravený. Já musím říct si... Dělejte, co vás baví a co vám dává smysl, to je úplně jednoduchá závěrečná myšlenka. Ale jak můžeme, teď musíme platit účtenky, ano, faktury, ano. Všechno tohle, to složenky. To jsou právě tak. Ty nevyhnutelnosti, které souvisí s tím, že si člověk bude lépe uvědomovat ty věci, které nechce. To taky tam patří. Dobře, všichni máme ty tlaky, já dobře. Taky, neboj se. Nemůžeme dělat, co chceme, nemůžeme, ale můžeme, aspoň vážení. Takové, já už jsem z toho. Ty taky vysíláš. Přesně tak, ale vysílám proto, že chci, a ne proto, že musím. Ano. Ano. A to právě říkám lidem. Já už jsem z toho trošičku venku z toho systému. Opravdu od té doby, co jsem přestal podnikat, tak jsem ze systému venku. A ku podivu, jsem na tom mnohem lépe. Ku podivu. Mm-hmm. Je to zajímavý. Je vidět, kolik mě to, že jsem mohl pro systém pracovat, kolik to stálo prostředků a úsilí. Neuvěřitelně moc. Že jsem mohl pro systém otročit. Tohle to, když si uvědomíte, tak to z vás všechno spadne a zjistíte, jak je to vlastně všechno jednoduchý. Nesmíte mít ale žádné půjčky, žádné prostě takovéto věci. Pak to lze toto udělat. A zjistíte, že to opravdu nejvíc má stojí to, že můžete dělat pro ty, kteří vás zotročují. To je nejdražší na tom. Víte se, hezky vážení, je to paradox, ale je to tak. Já jsem ještě, musím říct, že jsem ještě během celého tohoto pořadu tady domlouval další pořad, který teď bude do 11 hodin ještě. Je to naprosto pořad, který je fakt velmi narychlo, protože to nějak jsme se špatně domluvili jako kolegové a všichni a nakonec toho bylo, že by se nevysílalo vůbec, že by se tam hodila nějaká repríza, ale v tomto čase se nám zdá, nebo mě se aspoň zdálo velmi nevhodné tam dávat nějaké reprízy, takže tam bude nakonec pořad. Takže to ještě během vysílání jsem ještě domlouval další takové hosty a kolegy, který by to, takže věřte, že to opravdu není jednoduchý a mám toho plný kecky, řeknu vám to na rovinu. Takže loučím se s váma dnes, zítra mi pro někoho bohu dík, uvidíte snad ještě jednou v pořadu s panem VK, ale slibuju, že už pak dlouho s panem VK tam nebudu. Takže teď se s vámi loučím a přepojuji na studio Kladno, respektive na studio Rádio Meta, on je z Kladna, takže já říkám Kladno, Rádio Meta, který vám zprostředkuje improvizované vysílání s Vítkem a s Pavlem. Takže jsem zvědav sám, co z toho bude. Mějte se moc hezky a nashledanou, dobrou noc. Ahoj Petře, děkuju velmi moc. Díky Pavle za pozvání, mějte se hezky všichni.